Co jsi připravený, já Krásný, slyšuji. příjemný, dobrý večer, vážení přátelé, vám všem, kteří jste dorazili na náš speciální stream se speciálními hosty. A je to tak speciální, že jsem prostě úplně, a teď to vemu prostě celý na sebe, zblbnul datumy, takže sice jsem vám avizoval Víťu, ale mám tady pana profesora Petra Druláka s Josefem Skálou. Tak, pánové, krásný, dobrý večer. Díky, že jste dorazili. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Já děkuji tobě, Petře, za to, že jsi pozvání přijal. A zdravím samozřejmě i všechny diváky a Petra Bureše. My jsme si dneska přece vzali s Petrem Druhákem, profesorem, kterého předpokládám drtivá většina našich diváků zná. Já pro pořádek připomenu, že má za sebou důstojný životopis. Už jako velmi mladý chlapík byl ředitelem Ústavu mezinárodních vztahů při ministerstvu zahraničí, pak byl i na prvním náměstkem ministra zahraničí, pak byl velvyslancem v Paříži a po jisté kolizi se zachoval charakterně, ale nežadonil o nic a dneska dělá profesora na Plzeňské univerzitě a šéfa seskupení Svatopluk, o kterém si možná ještě také něco povíme. Ale my jsme si s Petrem slíbili, že dnešní debatu my dva zaměříme na novou knihu, kterou já takhle ukážu na kameru. Ty mi, Petře, řekni, jestli je dobře vidět. Je vidět hezky. Ano, je vidět. Tak, výtečně. To už je druhý titul z takové řady, která podle mého, to nám Petr jistě poví, bude narůstat a jmenuje se Lidská práva zprava i zleva a předtím to byla Suverenita zprava i zleva. Je to tak správně, že jo? Už ta první publikace byla zajímavá, ta druhá je možná ještě zajímavější a než abych dlouho nepovídal, tak jenom dvě poznámky. Za prvé, tím, že je to skutečně zprava i zleva, to se mi líbí, těch autorů, jestli jsem to správně napočítal, 19, včetně tebe, ty jsi editorem, Petře. A za druhé, že navzdory velkému rozpětí, řekl bych, světonázorových a jiných, řekl bych, priorit u jednotlivých autorů, nebo kořenů u jednotlivých autorů, vy jste dokázali velice organický celek dát dohromady, to jistě i tvoje zásluha, který se dívá velmi nezávisle a velké části kriticky na to, co se s tematikou lidských práv prostě děje. Takže blahopřeji, Petře, a myslím si, že to lidi velmi ocenějí, tuhle publikaci. Řekni sám teď možná v úvodu to hlavní, ty jsi to říkal už na našem docela povedeném litoměřickém odborném semináři, kde si vzal teda tu tematiku lidských práv, abych tak řekl, letci by řekli taranem, prostě vzal si přímo na achilovku, v tom pojetí, v jakém dneska figuruje, ale máš slovo. Co ty považuješ za společný jmenovatel této publikace? Já bych řekl, že dost důležité je to zprava a zleva, protože to je něco, jak jsi řekl, co charakterizovalo i tu předchozí knihu, Svrchovanost zprava a zleva. A zároveň tento přídomek bude i přídomkem dvou publikací dokonce, které připravujeme v roce 2024. Ekonomická politika zprava a zleva a vzdělávání zprava a zleva. Super. Co to znamená? Znamená to, že žijeme v tak pohnuté době, kdy lidé, kteří o sobě tvrdí, že jsou ve středu, jsou to většinou ti liberální progresivisté, se tak zbláznili, že nás všechny ženou do záhuby. A proto si říkáme, že my lidi napravo, ať už jsme napravo a nalevo, co jsme si nechali zdravý rozum, tak se musíme spojit a musíme společně hledat cesty a alternativy k tomu, co vyvádí ten zešílevší centr, ten střed, který prostě u nás představuje Fialova vláda, generál Pavel, mainstreamoví novináři a samozřejmě řada aktivistů. Takže to je to zprava a zleva. No a lidská práva samozřejmě jsou takový ten krásný pojem, který je hodně zneužíván, který možná jako hezky začal ten svůj život, ale to, co se z něj stalo na počátku 21. století, je nejenom zklamání, ale i hrozba. Já jsem se ve své kapitole zabýval zahraniční politikou, ukazuju tam, co se stalo s lidskými právy v zahraniční politice, že na první pohled taková ta hezká myšlenka, že bychom chtěli prostě, aby se všichni lidé měli hezky na světě, že se z ní stává skutečně pouze nástroj imperialismu.
Takhle přišla do zahraniční politiky Spojených států amerických a po nich se opičí česká zahraniční politika, svoji zahraniční politiku, svoji zahraniční lidskoprávní politikou. Nechci o tom víc mluvit, protože víc se najde v té kapitole. Mm-hmm. A je to vlastně jediná kapitola, která se zabývá zahraniční politikou, protože ostatní prostě ten termín lidských práv, to pojetí rozebírají z nejrůznějších perspektiv. Někteří mají spíš blíž k filozofickému pojetí, jako třeba Michal Semín, Martin Muránský, někteří se na to dívají zase spíše z hlediska právního, jako například Zdeněk Koudelka, nebo konec konců pan ombudsman Křeček, který byl i patronem té naší konference toho a toho projektu. Někteří se na to dívají spíš tak politologicko-sociologicky, jako třeba Petr Hampl. Někdo se na to dívá zase jako spíše ekonomicky, jako Ilona Švihlíková. Já myslím, že je důležitá právě ta pluralita těch autorů, kdy máme na jedné straně bývalého disidenta Jána Černogurského, na druhé straně profesora Krejčího. Takže to je prostě něco, co té knize dává, řekl bych, nějakou přidanou hodnotu, kterou v té debatě o lidských právech obvykle nenacházíme, protože všichni, kdo dnes mluví v tom oficiálním proudu mainstreamu o lidských právech, tak se jaksi implicitně shodují, že to je naprosto důležitý, neotřesitelný koncept a že je spíš jenom otázka, jakým způsobem je tedy prosazovat co nejefektivněji. A řada těch autorů si myslí, že to vůbec tak není. Že je to něco, co vlastně může škodit. Zejména, když se ta lidská práva stávají buď obětí nějakých imperialistických zájmů, jako to udělali Američani, jako my se po nich opičíme, nebo když se stávají obětí nějakých aktivistických skupin, které ve jménu lidských práv v podstatě útočí na svobodu projevu a svobodu myšlení, jo, což vlastně bývala taková ta základní lidská práva. Dnes se z nich stává nějaká taková ta kosmetická, něco asi kosmeticky zbytečného, co se může různě omezovat. Proto si myslím, že možná, že to stojí za přečtení, nejenom jako editor té knížky, ale je to něco, co prostě v té debatě trochu chybí. A myslím, že přemýšliví lidé to vlastně očekávají, tuhle reflexi. A podobně budeme postupovat i u té průmyslové politiky, no u té ekonomické politiky, kde bude mít hlavní tedy editorství Ilona Švihlíková, anebo u toho vzdělávání, kde zase si vzal to břímě na sebe Michal Semín, takže to budou ty knížky v letošním roce. Tu se těšíme i na ty budoucí tituly. Já jsem to přečetl s obrovským zaujetím a zájmem tu knížku a mimo jiné proto, že vy všichni jste dokázali se postavit čelem prostě k té koňské dávce demagogie, která se nakupila kolem tematiky lidských práv. Prostě neváháte hovořit o tom, že tam teda dvojí metr dává opravdu festival a že místo obrany ohrožených prostě svobod a práv. Je to klacek, který slouží zdůvodňování určité zahraniční politiky imperialistické, jak ty říkáš, útoku na svobodu projevu, to tam má kolega Veselý, zvláštní článek a tak dále. Mě teda potěšil Oskar Krejčí, můj letitý kamarád, že tam se i šikovně vymezil vůči těm teoriím, podle nichž Karel Marx se, jak si stavil odmítavě k lidským právům a tak dále, to se musel ocenit. A kdo mě potěšil také, je Ivo Budil, já chci nalákat čtenáře, aby si jich víc koupili tu knížku. Ivo Budil, taky náš skvělý společný kamarád a mimořádně vzdělaný člověk, který se pustil do té maltuzovské nebo maltuziánské větve, která a správně poznamenal, že v podstatě ty dnešní zelení a jiní progresivisté blázniví, že v podstatě navázali ať žvaní o lidských právech a prostě o ochraně přírody a životního prostředí a tak dále, tak navázali na nebového Maltuse s jeho šílenou teorií o tom, jak prostě lidská rasa by neměla růst, protože jinak a tak dále. Ty si ale, Petře, v té své kapitole rozvinul dál to, co si nám říkal i na tom litoměřickém odborném semináři a přiznám se, že i já jsem tam našel několik velmi zajímavých faktů, například o tom, jak šíleným státem ve státě je skupina člověk, nebo teda no, člověk v tísni. Řekni to možná ta čísla a to všechno, co tam máš i našim divákům. Já myslím, že to bude zajímat. Tak já nevím, jestli mám v hlavě úplně všechna čísla, ale možná takové ty základní relace, jo? Ty možná stojí za to připomenout. Protože Člověk v tísni je vlastně asi naše největší nevládní organizace,
Ta organizace vyrůstá v 90. letech a jak už to zase s těmi lidskými právy bývá, ona začíná vlastně hezky, jo? Protože ona začíná tím, že je tehdy nějaké, myslím, že jsou nějaká zemětřesení, humanitární katastrofy, něco na Kavkaze, něco na Balkáně a prostě oni začínají organizovat humanitární konvoj, který tam prostě doveze věci, které jsou prostě nezbytné, spacáky, stany, balenou vodu, prostě takové ty věci, co skutečně oběti humanitárních katastrof potřebují, aby vůbec přežili. To je prostě ten začátek, který je naprosto nespochybnitelný a který, z kterého pak oni žijí a který je určitým způsobem bohužel pak zrazují. Protože během těch 90. let se samozřejmě dostanou do merku různých prostě struktur, právě zejména těch toho amerického hlubokého státu. Někteří z nich jsou přesvědčeni o tom, že šíření demokracie je to nejlepší, co mohou dělat. A opouštějí tady tu cestu toho, té humanitární pomoci. Oni teda neopouštějí úplně, ono to zůstává součástí jejich aktivit, ale přibývají ty aktivity politické. A právě ty nejkontroverznější aktivity jsou právě aktivity, které směřují ke změnám režimu. To znamená k vývozu demokracie, k tomu, že jsou aktivní v režimech, které považují za represivní, které považují za režimy, které je potřeba měnit. A za americké peníze, za americké podpory tam prostě pomáhají tyto režimy destabilizovat. Jo, to já považuji za velmi problematické, protože to je něco jiného než humanitární pomoc lidem, kteří objektivně přišli o domov a která je naprosto nespochybnitelná. Takže pouštějí se do těchto aktivit a postupně si vytváří takovou síť. To znamená, oni mají významné americké ochránce a jedním z nejvýznamnějších je právě ta slavná National Endowment for Democracy, asi Národní nadace pro demokracii, což je kongresem financovaná instituce, která prostě skutečně je tou hlavní institucí amerických exportů demokracie. Jo? A ty jsou vlastně aktivní pořád. Dnes, když jsou prostě nepokoje v Srbsku, kdy vlastně Vučić naprosto legitimně obhájil další mandát, tak samozřejmě my víme, že v Srbsku tahle organizace má svoje projekty. A že ti lidé, kteří jsou dnes v ulicích, jsou lidé, kteří s nimi spolupracují. Barevné revoluce. Asi byste nenašli barevnou revoluci, které se oni neúčastní. Takže to je jeden moment. To je ten moment té americké podpory, který se samozřejmě neomezuje na tuto nadaci. To je pak samozřejmě, oni komunikují s diplomaty, s lidi z bezpečnostních složek a další. No, pak je tu ale to, co si vytvořili v tom českém prostředí. A to je jednak ta síť různých spřátelených novinářů. Oni mají naprosto privilegovaný přístup do médií, jsou vlastně považováni téměř za jakési svědomí národa, to znamená, oni vlastně mluví vždy z těch morálních pozic, což jim v očích některých, řekněme, dezorientovaných občanů dodává takovou váhu, morální váhu podivnou. No a pak samozřejmě je to napojení na státní rozpočet, napojení na veřejné prostředky, kdy vlastně z prostředků ministerstva zahraničí za toho mého působení, tam vlastně, když bychom sečetli všechno, co šlo člověku v tísni, tak to byly částky, které přesahovaly 100 milionů. Teď to jde do řádově několika set milionů, když se to všechno nasčítá samozřejmě. A tam jsou zase některé peníze na humanitárku, které jsou podle mého názoru opravdu dobře vynaložené a ten člověk v tísni vlastně s nima umí nakládat, protože ti lidé, kteří pro něj pracují, jsou často profesionální lidé. Ale pak jsou tam peníze na rozvojovou pomoc, kde už to může být trochu kontroverznější, někdy je to v pořádku, někdy už jsou s tím spojena nějaká politická manipulace, no a pak jsou tam ty peníze na tu podporu demokracie. Jo. Takže to samozřejmě narůstá. On tam je zajímavý, a když jsem se díval na ten rozpočet ministerstva zahraničí, jak třeba za Schwarzenberga, se různě jako sekalo, všude se prostě šetřilo, zabírali se ambasády, ale peníze na tyhle aktivity, na ty se nešahlo, jo, to znamená. A když se podíváte, kdo byli ministři zahraničí potom, tak samozřejmě oni tam mají vlastně úplně volnou ruku. Část vlastně zaměstnanců ministerstva zahraničí je na ně nějakým způsobem napojená, protože skončí na ministerstvu dopracovat pro ně. Je to i takové, ty lidé z této nevládky jsou zapojeni i do přípravy koncepčních materiálů. To znamená, když se připravuje koncepce rozvojové pomoci, té demokratické pomoci,
tak oni vlastně jsou, patří těm hlavním autorům. Jo? Oni vlastně píšou ten koncepční dokument, na kterou se na jehož základě se pak třeba rozdělují ty peníze. Jo? Takže já teď o těch šifrách přesných, ty jsou přesně v té kapitole, já prostě v hlavě čísla moc nepamatuju, ale uvědomme si, že jsou to vlastně 10 let stará čísla, že od té doby to všechno nakynulo. Jo? Jo, pan Lipavský je určitě tyhle ty peníze nepřiškrtil, ani jeho sociálně demokratičtí předchůdci. Jo? Takže z tohle hlediska je to něco, co možná je, co byl takový ten pohled toho člověka, který byl bevnitř a zvnějšku to není tak známo, ale jsou to věci, které jsou vlastně doložitelné. Jsou to doložitelné věci. Ano, tak je to takový příběh. No? Je to příběh toho, jak tady vzniká velmi silný aktér, který dokáže už docela tvrdě lobovat za své zájmy a který dokáže zastrašovat ty politiky a úředníky, kteří se mu postaví. Jo. To jsem taky viděl, jak někteří ti politici vyloženě měli strach, aby si tuhle smečku nenaštvali, protože věděli, že se potom proti ním spojí komentátoři vlivných deníků a týdeníků a velmi jim prostě poškodí jejich mediální imidž. Takže to zejména u těch sociálně demokratických politiků, kteří vždycky věděli, že jsou na kordy tady s tímhle, s tou pražskou dobrou společností a většinou usilovali, aby je ta pražská dobrá společnost těch různých respektů a hospodářských novin a České televize, aby je zvala a brala vážně. Tak ty si toho velmi cenili, že mají, že je tak schovývavě přijímají a rozhodně si nechtěli pohoršit. No tak tito lidé jsou samozřejmě velmi snadno vydíratelní těmi aktivisty a jejich mediálními pomocníky. To si popsal, myslím, velmi plasticky. Já jsem si zaznamenal z tohoto textu, že Člověk v tísni má rozpočet, který se rovná zhruba třetině rozpočtu celého ministerstva zahraničí. O to zřejmě bylo v dobách, kdy ty jsi tomu viděl dost střev. A za druhé, že ten rozpočet se v podstatě rovná ročnímu rozpočtu kontrarozvědky české, což jako samo o sobě obě ta srovnání jsou, si myslím, velmi příznačná. No, já jsem o generaci starší, téměř, no, dá se říct o generaci než ty, Petře, a pamatuju si strukturu jaksi ministerstva zahraničí před listopadem 89. Já nechci popírat, že i tehdejší Československo bylo aktivní v podpoře různých hnutí, prostě, která směřovala třeba proti různým režimům diktátorským jiným a tak dále. Ale co si myslím, že mohu garantovat, že na ministerstvu zahraničí žádný zvláštní útvar, odbor nebo něco na ten způsob pro vývoz jako jiných režimů, ten tam rozhodně teda nebyl, jo, to prostě, to je takové a není mi známo, že by něco na ten způsob existovalo u nás za první republiky, to je novotvar opravdu šílený, prostě, jo, souhlasím. Víš, to neexistovalo ani po roce 90, jo, to je útvar, který vzniká na ministerstvu zahraničí, když se rozpouští Havlova prezidentská kancelář, to zná Havel ve funkci, jo. A ti lidi kolem něho najednou jim hrozí, že nebudou mít jako co dělat. Jo? Takže Cyril Svoboda si je zve na ministerstvo zahraničí a zakládá tam tento útvar. A aby to všechno proběhlo v pořádku tak, jak má, protože co o tom Cyril Svoboda ví, to je čistý pragmatik. Že jo? To nějaký velký ideály nikdy moc nezajímaly. Ano. Aby si zajistil, že to bude v pořádku, tak si tam jako dohled zve Tomáše Pojara, který v té době výkonný ředitel Člověka v tísni a on mu dává prostě titul náměstka a on je náměstek, který má zařídit, aby to ministerstvo fungovalo přesně tak, jak Člověk v tísni potřebuje. Jo. To je kouzelný příběh. A samozřejmě tahle ta parta potom otevírá ten kouzelný penězovod ze státního rozpočtu Člověku v tísni a pak takovým těm satelitům Člověka v tísni. Oni mají takový satelity drobných lidskoprávních organizací, které jsou skutečně maličké. Ale tím, že jich je víc, tak už můžou říct, podívejte se, to není jenom Člověk v tísni, tady je nás řada další a mezi sebou si tak prostě různě nahrávají, ale samozřejmě oni přijímají to vedení, je jednoznačné, tam je jednoznačný hegemon, to je Člověk v tísni a celý ten systém té podpory byl takhle postaven. Mně se líbí některé aforizmy z tvého textu, Petře, nemohu je tady nepřipomenout. Americký útok lidskými právy, to je kouzelná formulace, to se ti podařilo. Ty víš, já mám rád tyhle ty inovace jazykový a formulační, klobouka či zemi. Líbí se mi i tvoje myšlenka o tom, že spojení lidských práv se zahraniční politikou
ta lidská koncept lidských práv diskredituje a zahraniční politiku poškozuje. Možná to rozvíjí ještě trošku. No tak, protože ta lidská práva, pokud mají mít vůbec nějaký smysl, tak musí být lidská a tudíž náležet všem lidem. A pokud je teda dáme do zahraniční politiky, tak ta zahraniční politika by měla zkoumat ta lidská práva nejenom u těch zemí, které nám nějak vadí, ale i u našich spojenců. No, to znamená, potom bychom neměli mluvit o lidských právech jenom v Bělorusku, Rusku, Číně a co já vím, kde jinde, ale měli bychom samozřejmě o nich mluvit i také u našich blízkovýchodních spojenců, jako je třeba Saudská Arábie, jako je třeba Katar, ale také na západě. Je tady přece iluze, že na západě se ta lidská práva vyřešila. Vždyť i na západě máme politické vězně konec konců. A vždyť konec konců ty sám si téměř jednou nohou k tomu, aby se z tebe stal politický vězeň. Nemluvě o Spojených státech amerických se všemi těmi problémy, které tam mají. Takže ano, pokud tedy bereme lidská práva jako lidská práva, tak musíme je brát jako práva člověka, ať žije kdekoliv. Ať už je v režimu, který se nám nelíbí a který chceme oslabovat, nebo v režimu, který se nám líbí a nechceme se jim do toho míchat. My se jim do toho míchat musíme, pokud bereme lidská práva vážně. Takže proto, když to neděláme a děláme to selektivně, tak tu myšlenku diskreditujeme. No ale samozřejmě, když tuhle tu myšlenku dáme do zahraniční politiky, tak my tu zahraniční politiku podle mě směřujeme někam, kde vlastně být nemá. Zahraniční politika má být skutečně postavena na vzájemném respektu a má se týkat prostě nějaké souhry společných zájmů, hledání toho průniku společných zájmů. A není smyslem zahraniční politiky, aby jeden stát vysvětoval druhému, jak si má vládnout. To znamená to, jak si doma vládne, co dělá s opozicí, to není věc druhého státu. Může se nám to líbit, může se nám to nelíbit, ale není to naše věc. A my to vlastně zvnějšku nemůžeme příliš ovlivnit. Takže a my, když se to pokoušíme ovlivnit, tak si akorát ten vztah zatěžujeme a k ničemu dobrému to úplně nevede. Ono to není tak, že naše kritika, že česká kritika lidských práv v zemích, jako je Rusko, Čína nebo kde jinde, že by nějak výrazně pomohla těm lidem, kterých se to porušování lidských práv týká. Vůbec ne. Ona pomáhá takovému dobrému svědomí těch, kteří tu kritiku dělají. Oni si říkají, to jsme jim to ukázali jsme, jak jsme lepší, no a jaký to má důsledek, vlastně není úplně, to není zřejmé. Takže proto si říkám, zrovna tak jako samozřejmě, když bychom to brali důsledně, jak bychom tohle měli dělat Číňanům a měli bychom to dělat Američanům. Jo? Pomůže to té naší zahraniční politice? Pomůže to těm lidem? Nepomůže. Jo? To znamená, my tu zahraniční politiku akorát do ní vnášíme problém, který nějakým způsobem zatíží ten bilaterální vztah. Ale navíc těm lidem, kterým je to určeno, to vůbec nepomůže. Proto říkám, že to je vlastně, že to tu zahraniční politiku oslabuje, k ničemu to úplně nevede. Máš svatou pravdu. Mně se třeba v uvozovkách líbí to naprosto zbytovní ticho kolem osudu Juliana Assange. Jo? To je křiklavý případ. Prostě. Ten člověk dokázal gigantický výkon provést, načapal naše velectěné strategické spojence za oceánem na velmi nepěkných věcech a nejenom je, on to odhalil víc, ty to víš. A je roky trýzněn tím, že napřed musel být zavřen v jedné cimře v podstatě na velvyslanství Ekvadoru v Londýně, potom na nový prezident prostě ustoupil tlaku ze Spojených států a on je ve vězení Belmarši a tak dále a tak dále a z Prahy se neozve ani plutí, třeba alespoň nějaké pochybnosti, že nechcete uvážit, pánové, zda teda se sluší a tak dále. A to dokonce ani dnes, kdy i australská diplomacie, že on je Australan, že jo, původně, už začala jako tak nějak vystupovat veřejně, proboha, jako to není vaše věc, spát do osudu Juliana Assange, tak v tomto směru je nynější Praha teda skutečně vzorným příkladem toho, jak se chovat v cizím zájmu a proti zájmu vlastní země. A já dodám k tomu, co jsi říkal, že pochopitelně, že tyhle teatry nám velmi ublížují mnohdy a ještě ublíží v zahraničně obchodní prostě sféře. To jako nezůstane bez následku a my oba to víme. To tak je. Případ Assange je taky obrovský selhání prostě i té levice.
Protože levice teda, levice samozřejmě má k obhajobě lidských práv trochu blíž než pravice, protože má takový ten všelidský univerzalistický přesah. No a když se podíváš třeba na takový piráty, tak ty ještě v době svého vzniku ho podle mě považovali za svého hrdinu a hlásili se k němu. Dneska, když mají ministerstvo zahraničí, tak je ani nenapadne vůbec tohle jméno zmínit. A nejsou osamocení, to samý sociální demokracie a vůbec evropský levicový strany. To, tím akorát prostě ukazují to svoje pokrytectví, že oni sice se prostě baví o lidských právech, ale jenom tam, kde to je dovoleno. To znamená, tam, kde se jim hodí oběť a kde se jim hodí pachatel. Přesně prostě tak. Pokud oběť a pachatel nebudou spadat do této šablony, tak o tom budou zarytě mlčet a nevydají ani jedinou hlásku. Takže to já myslím, že Assange je pěkný příklad. Snowden je další dobrý příklad. Samozřejmě. Člověk, který udělal obrovskou službu veřejnému zájmu, který se dneska musí schovávat v Rusku. To jsem taky Američanům mi říkal, že to mi přijde, když jsem byl ve funkci, že tohle mi nepřijde v pořádku, teda když s náma chtějí spolupracovat na lidských právech, že tohle se veřejně velmi těžko vysvětluje, takovýhle postup. Co ti na to řekli? Pokrčili rameny a říkali, no tak to nereagovali. To si dovedu představit. Ty si, Petře, dospěl v té analýze i k, řekl bych, tomu vůbec si vymezit pohled na lidská práva, zda v politice mají být jakýmsi pilířem nebo jakousi ústřední hodnotou, kolem níž se to točí, a postavil jsi to do protikladu s jinými ušlechtilými pojmy, jako je demokracie, svoboda a tak dále. Poprosil bych tě, abys to rozvinul i na kameru u nás. No, já myslím, že právě ten pojem lidských práv často zahrnuje důležité věci, které jako lidská práva nevznikla a která jsou vlastně na tom pojmu lidských právech nezávislé. Já myslím, že třeba důležitý pojem právního státu. To, že máme nezávislé soudce. Jo? Že prostě, když teda vzniká nějaká pře a o interpretaci toho zákona, dodržování pravidel, tak o tom nerozhoduje politik, ale rozhoduje o tom prostě soudce, který je na to připraven a který by neměl být vystavován žádným tlakům. To bych řekl, je obrovský výdobytek evropské civilizace. Platí to pro Evropu, neplatí to pro další okruhy, ale myslím si, že to je něco, na čem bychom měli trvat. A měli bychom si tyto věci udržovat. To znamená udržet třeba nezávislost justice. A my dnes vidíme, že v té obhajobě lidských práv naopak justice se často ideologizuje a politizuje. Že prostě ten pojem lidských práv pak aplikuje třeba na nějakou klimatickou úzkost. Nebo ho prostě aplikuje na obranu privilegií nejrůznějších menšin. No. Což je spíš příklad politického aktivismu a ne nějakého nestranného posuzování lidských práv. Já tedy říkám, vraťme se k těm konceptům, na nichž ta evropský model společnosti a ta naše civilizace vyrostly. A nezávislé soudnictví k ním určitě patří, protože to je něco, co už se utváří od středověku. To není jenom nějaký výplod francouzské revoluce nebo nějaké jiné revoluce. To je něco, co je hluboce zakódováno v naší evropské zkušenosti. A pak samozřejmě i ta demokracie. No, to znamená, že není možné, aby nějaká menšina přišla se svou jako ideologickou představou a tuhle ideologickou představu se snažila vnutit většinové společnosti, a v okamžiku, kdy ta většinová společnost ji bude odmítat, tak na to bude prostě reagovat stupňováním toho nucení a mocenskými nástroji. Jo, to je prostě něco, co dneska právě dělají ti progresivisté, když přicházejí s vizí společnosti, s vizí prostě práv různých sexuálních menšin, různých postkoloniálních menšin a opět s tím klimatickým blouzněním a snaží se tyhle koncepty prostě společnosti nedemokraticky vnucovat. A nebo se snaží tu demokracii určitým způsobem řídit, vytváří jakousi řízenou demokracii právě skrze ty magnáty, kteří vlastní média a pomocí toho mediálního diskurzu se pouštějí do kolektivního vymývání mozkům, těm voličům, kteří potom samozřejmě, jak říkám, jsou dezorientováni a často prostě volí zcela v rozporu se svými zájmy, zcela v rozporu s tím, co si ve skutečnosti myslí. No, to se mi často stává, že potkám
lidi, kteří mají celkem, protože jsou to právě normální běžní lidé, jak mají normální názory, nemají ani nějak zvlášť jako poznamenaný tady těma propagandama, dělají ve firmách, tak vědí, co s energetickou dělá Green Deal, dělají prostě, že, a vědí, že, pokud, že když se na jejich pracovišti začne mluvit o diverzitě, tak je to zase něco, co je prostě poškodí tuto firmu. Takže tohle všechno vědí, no a potom dají ten hlas třeba tý pěti koalici, jo, protože přece jenom jako nejsou úplně schopni ohlídat, jo, že, ty různý triky toho mediálního mainstreamu. Takže to je zase důležitá věc, možnost vůbec svobodné debaty a svobodných médií. A zase to není něco, co by se dalo nějak subsumovat pod lidská práva, to s tím nemá nic společného. Lidská práva můžou padnout a tohle může existovat. Nezávislé soudnictví, demokracie, svobodná debata, možnost nějakého nezávislého mediálního prostoru, takže to, že si to jakoby všechno zjednodušíme tím, že z toho uděláme lidská práva, je spíše cesta do záhuby, protože ten pojem se diskredituje a pak se samozřejmě s tou vaničkou vylije i to dítě. Takže pamatujme si, to, co se dneska spojuje s obranou lidských práv, většinou vůbec nesouvisí s tím dobrým životem evropské společnosti. Jsou to jiné pojmy, na ty se soustřeďme, ty chraňme, a ta lidská práva asi v téhle chvíli jsou podle mě natolik zdiskreditována, že jako zkusme na ně spíše zapomenout. Zkusme bránit tu naši svobodu a ten náš model společnosti pomocí toho, na čem skutečně vyrostli, ne na tom novotvaru posledních dvou století, kterému se říká lidská práva. Ty řekl hezky a razantně. Já to otočím, když dovolíš, s malou poznámkou v úvodu, nebo úvodem. Mně je velmi sympatické, že ve Svatopluku a nejenom tam dáváš dohromady široké spektrum osvícených mozků. Ty víš, že já se snažím o něco podobného jinými prostředky a na jiné půdě, včetně teda Institutu České levice a seskupení Kuris krize a tak dále. Zkusme si představit, že ta ztráta důvěry té pětidemolice bude úspěšně pokračovat dál a jednou či později budeme postaveni před křižovatku, na níž bude třeba, aby alternativa v širokém slova smyslu vystoupila s jasným stanoviskem, které bude opravdu alternativní k tomuto dvojímu metru a demagogii prostě na téma lidská práva a podobně. Kdyby si se měl pokusit sformulovat klíčové pilíře, ty bullet points takový prostě, na kterých by to mělo stát. Jak bys to zhruba udělal? Promiň, jestli jsi mě nezaskočil otázkou, na kterou jsi nebyl připraven. Prostě. Tohle je samozřejmě něco, co jako program teda té společenské změny, asi bych nebyl schopen vyjmenovat všechny ty bullet points. Prostě všechno, ale přece jenom já myslím, v některých těch věcech asi musí být jasno. To znamená, v čem musí být jasno, je demokracie a to, že ta demokracie dnes, tak jak ji známe, se odehrává uvnitř státu, národního státu. To znamená, pokud chceme skutečně mít demokracii, to znamená to, že ti lidé mají schopnost řídit svůj osud skrze ty své zvolené představitele, tak pouze v rámci suverénního státu, tedy obnova svrchovanosti. To znamená rozvolňování těch vazeb, do nich jsme buď z hlouposti, z falešných nadějí, nebo často i nevědomky v posledních 30 letech vstoupily. To znamená, my musíme rozvolnit tak, aby nás to neohrozilo. Jo. My nemůžeme nějak razantně vystupovat z nějakých prostě těch struktur. Ono je to těžké a někdy téměř pro stát naší velikosti bych řekl i nemožné. Ale můžeme prostě rozvolňovat a hlavně smysl toho rozvolňování je nabývání suverenity. Další takový jasný podle mě bod je ta ekonomická svrchovanost. Zase, česká ekonomika nemůže být nikdy plně soběstačná, to je nesmysl, stát naší velikosti nemůže. Ale v některých otázkách můžeme být mnohem soběstačnější, než jsme. A v některých vlastně by ta soběstačnost byla i přirozená a my jsme si to zase nějakými umělými kroky, které vyhovují akorát spekulantům, hrozně zkomplikovaly. A zase ten nejlepší příklad je energetika. Jo, my jsme země, která má nadprodukci elektrické energie a když se podíváš, jako za jaké ceny si ji kupujeme, co všechno se kolem toho odehrává, tak to je prostě jeden velký skandál. Jo? To znamená, ti naši podnikatelé a naše firmy vůbec nemají výhodu z toho, že máme tu nadprodukci. Naopak, jsou znevýhodněni oproti jiným. Takže v té ekonomice krok k soběstačnosti, tam, kde to má smysl. Samozřejmě nebudeme soběstační v řadě surovin, v řadě potravin, ale můžeme to posilovat.
Takže to je určitě další bod. Jiný bod, který prostě chceme v tom Svatopluku tematizovat v tom příštím roce, je to vzdělávání. Všimněme si, co se dneska děje ve vzdělávání. Takový ten, já teď nemluvím z expertní pozice, ale spíš jako člověka, který to nějak pozoruje, a možná některé ty moje názory budou i kolegové korigovat pak v těch učebnicích, v té knize, která z toho vzejde, ale já si myslím, že samozřejmě vzdělávání musí být schopno zdávat si věci do souvislostí, o tom se jako hodně mluví, ale také to znamená znát určitá fakta. To znamená, ano, k vzdělávání patří i to memorizování. Patří prostě k tomu znát řadu základních faktů, historických, zeměpisných, a ne, že si všechno někde vygooglím a že pak stačí jenom jako mít nějaký jenom komunikační schopnosti. Ne. Každý, kdo chce něco analyzovat, musí mít pohotově v hlavě docela dost faktů. A ta fakta musí dostat ve škole. To znamená, to vzdělání musí trochu bolet. Jo. Tam samozřejmě je krásné, když se to děje hrou, ale ta hra také má své limity a některé věci se prostě nedají dělat hravě. Takže to je jeden moment. Vzdělávání se také musí odehrávat i v určité hierarchii. To znamená, tam musí být posílení nebo obnovení autory učitele. Co si dneska někteří rodiče dovolují vůči učitelům na základních nebo dokonce i středních školách, je neuvěřitelný. A když ten učitel nemá to postavení, tak samozřejmě ani nemůže být tím nositelem, tím, kdo formuje ty žáky, kteří ho prostě neberou vážně. Tedy oblast vzdělávání je velmi důležitá, a to nemluvím o té ideologické invazi. Jo. Samozřejmě ideologická invaze, která přichází ze dvou cest. Jedna z těch cest, řekl bych, že ještě taková snadno identifikovatelná a řekněme je zamezitelná, a to je skrze ty nevládky, kteří chodí prostě na různá školení, školit ty studenty v nejrůznějších otázkách už od základní školy. Ale co je horší, tak je prostě kanál, který jde přes ministerstva školství a Evropskou unii. Jo. Prostě tyhle věci přicházejí z těch oficiálních kruhů. A tomu se samozřejmě ty školy velmi těžko brání. Jo. Tu nevládku si tam nepozvou, když to tohle, co jim přichází oficiálně, to se mnohem těžším způsobem se tomu brání. Takže to je určitě další oblast. No, já myslím, že bychom takhle mohli pokračovat dál. Je potřeba také brát vážně o otázky sociální spravedlnosti. Prostě pokud ten ekonomický systém má mít legitimitu, tak nemůže rozdělovat ty výnosy z ekonomické aktivity tak nerovným způsobem, jak to dělá. Jo. Já jsem se vlastně teď před pár týdny, myslím, že to byl Výzkumný ústav Ministerstva práce a sociálních věcí před Vánoci, uveřejnil velmi zajímavou analýzu o nerovnosti v České republice. A tam jako je tam řada zajímavých čísel, které ukazují, jakým způsobem vlastně se tady rozevírají ty nůžky. A že vlastně ten skutečný stav té nerovnosti je mnohem větší, než si lidi myslí. Jsme druhý hned za Spojenými státy, my jsme to tady komentovali. Známe to, ale jsem rád, že to znovu uvádíš, protože tak to je, prostě 80% veškerého bohatství je v rukou horního pentilu prostě společnosti, a ty tři pentily od druhého až do čtvrtého mají dohromady čtyřikrát méně než ten, to znamená, že 60% obyvatelstva, které na tom není tak špatně relativně, má čtyřikrát méně než ta horní pětina. Tak, promiň, skočil jsem do řeči, ale... No, mě třeba zaujalo, co oni říkají, že vlastně je takový nějaký ukazatel, který se standardně používá, a to je poměr prostě platů top manažerů, vlastně těm, kteří vydělávají nejméně, že vlastně v našem případě je úplně největší v Evropě. Jo, je to prostě přes 100. Šílený. Já si myslím, že vlastně není důvod, aby někdo měl stonásobně vyšší plat jako zaměstnanec. To znamená, jako to, že někdo manažer samozřejmě má mnohem větší odpovědnost, než když je někdo vrátný, nebo když je někdo údržba, musí mít násobně vyšší ohodnocení, to je naprosto v pořádku, ale skutečně je odůvodněno, aby bylo stonásobné. Jo, takže z tohohle hlediska, já myslím, že bude potřeba i sáhnout do těchto věcí. Jo. A prostě opustit i takový ten mýtus, že jako když teda někdo dokázal teda naschromáždit tu ekonomickou sílu, že je to jenom díky jeho schopnostem a tím, jak je mimořádný,
Ono to tak není často, že jo? Není to tak často. Samozřejmě ty zásluhy musí být odměněny a musí být odměněny výrazně. Ale není možné, aby jsme tady vytvářeli feudální strukturu. Jo? A myslím si, že to, co se za těch 30 let tady děje, je vlastně návrat do nějakých feudálních struktur z tohohle hlediska. Takže progresivní zdanění jednoznačně, jak příjmů, tak i majetku. Toto já myslím, že je něco, co zejména kolegové na pravici často neslyší rádi. Ale na druhou stranu taková ta sociálně orientovaná pravice je opravdu jiná než ti neoliberálové. To je pravda. Uvědomuje si tu odpovědnost, že prostě s tou ekonomickou silou přichází určitá odpovědnost a že prostě některé ty relace se naprosto urvaly. Jo? To znamená ty násobky, ty stonásobky těch různých příjmů a majetků. Nemluvím pak o reprodukci těch majetkových privilegií, jo? Že se vlastně tady skutečně vytváří třída, kde ti lidé pak už nemají vůbec žádné zásluhy a jsou součástí té privilegované třídy. Jo? Takže to ještě u té generace těch self-made menů, lidí, kteří začínali téměř z ničeho, tam člověk k ním může mít respekt. Jo? Říct si, dobře, jako vytvořili jste něco, ale v okamžiku, kdy jsou to děti, vnuci, pravnuci, kteří často žijí prostě životy nějakých budíš k ničemu, tak to, tam je to neodůvodnitelné. Takže ano, i tuhle otázku samozřejmě bude potřeba otevřít. Thomas Piketty, jiní autoři připomínají, ty to jistě znáš, že v průběhu těch zlatých 30 let po válce ve Spojených státech v době, kdy průměrný dělník v Detroitu měl svůj domek, manželku, 3, 4, 5 dětí, ona nechodila ani do práce, on je uživil prostě. A takže tehdy rozdíl mezi jeho výplatou a výplatou, řekl bych, generálního manažera, generálního ředitele, těch top manažerů, nedosahoval nikdy více než 40 násobku. Jo? No, a dneska Česká republika, kde teda mnozí z těch oligarchů přišli k těm penězům, víme jak, no, tak jestli je to více než 100 násobek, tak to je prostě šílený, jo? To s tebou naprosto souhlasím. No, to je potřeba připomínat i české společnosti, tak. Že vlastně toto byla i tvář toho kultivovaného kapitalismu. My se dnes na něj díváme jako na kultivovaný, protože on byl ve skutečnosti samozřejmě byl velmi krutý a brutální, vždycky tak je. Ale s tím, co máme dnes, tak se to jeví v podstatě jako téměř jako sociálně zodpovědný stát, takže aspoň ten posun tímhle směrem. Jo. To neznamená, že by člověk chtěl ty věci znárodňovat, brát to těm lidem. Ne, ti lidi prostě skutečně vytvořili velké věci, a určitě mají právo nějakým způsobem to užívat. To, ale i tohle právo má určitý limity. V okamžiku, kdy to přesahuje meze, kdy to přesahuje nějaké rozumné meze, tak je potřeba zakročit. A to je role státu taky. To znamená, stát má svoji roli v ekonomice, to bych taky chtěl říct. Má jí, no. Nemá jí teda takovou, že by musel nutně sám jako nutně příliš zasahovat a podnikat. Někdy ano, ale spíš výjimečně, protože každý, kdo ví, jak funguje státní správa, musí být skeptický k tomu, když stát začne něco takového dělat. Ale přece jenom jsou určité oblasti, kde ten stát aktivní být musí. Tak tady ty to víš, Petře, jsme se slyšeli několikrát navzájem. Já mám poněkud odlišný názor. Já si myslím, že krize české ekonomiky došla tak daleko, že privátní sektor nás vrátit sám do pozic, v níž jsme byli, prostě už ani nedokáže, jo. Protože lidé jako Křetínský, Tykač a podobně, těm je tu šuma fuk, ty takové cíle vůbec nemají a ten menší a střední biznis prostě nedosáhne na to, aby vytvořil struktury konkurenceschopné, já nevím co, potravinovým řetězcům tady, jo, prostě a tak dále. Čili já si myslím, že tady kombinace státní iniciativy a seriózního privátního sektoru prostě naprosto nezbytá. A to není dneska naším hlavním tématem. O tom si můžeme povídat. Až budeme dávat dohromady ten program, já se na to těším. A víš, na co se těším taky, a to si myslím, že oba pro to můžeme něco vykonat. A mluví o tom i lidi jiný moudří, jako je Radim Valenčík a podobně. A Petr Hampl, my musíme pracovat na tom, abychom, tak jak se bude prohlubovat krize těch prohnilých poměrů dnešních, tak abychom dokázali odloupnout
nemalou část, řekl bych, vzdělaných a kvalifikovaných a připustme i v praxi se osvědčivších do jisté míry lidí, abychom je odloupli prostě od toho českého hlubokého státečku a přitáhli je na svou stranu, protože jenom postavit to jenom na mase právem naštvaných lidí prostě nejde. Jo? To, ty oba to víme, že pak budou potřeba všichni kvalifikovaní lidé, kteří tak či onak se prostě dají na správnou stranu. Já si myslím, že v tomhle nás čeká velká práce, tak je to tak. Já myslím, že tohle je velmi důležité, protože ten režim se dostává do krize, ale v okamžiku, kdy nebude připravená nějaká alternativní elita, která by mohla vzít ty věci, mohla prostě vzít ty věci za správný konec, tak ta krize režimu k ničemu dobrému nepovede. Bude jen tou krizí. A akorát se v tom budeme plácat ještě hůř, než se plácáme teď. Proto je potřeba tyto lidi propojovat a ujasňovat si, na čem se lidé, kteří jsou názorově odlišní, mohou shodnout. Na čem se může shodnout ten pravičák, který třeba spíš věří někdy na toho jednotlivce, na tu jeho sílu. S tím levičákem, který zase spíš říká, že by tady měla být v té společnosti více spravedlnosti, včetně té ekonomické a sociální spravedlnosti. To napětí mezi nima bude, jo, a musí být. Ale přesto si myslím, že se dokážou právě shodnout právě na potřebě toho národa. A ti, kteří ten národ odmítají, ti, kteří odmítají prostě stát a svrchovanost, tak ti ještě budou muset na sobě trochu pracovat, než to pochopí. Asi tak, abych to viděl. To si řekl hezky. Petře, svět se mění před očima, jsme na prahu velkého geopolitického zvratu a myslím, že my dva se shodneme, že ten zvrat nemíří zrovna směrem, kterému by fandil třeba ministr Lipavský nebo ministrině Černochová, premiér Fiala nebo prezident Pavel. Zdá se mi, že těmto lidem jak si začíná ujíždět rychlík, já to teda sleduju s velkým zadostí učiněním. Jak ty vidíš perspektivy této tendence v nejbližším období? No tak já myslím, že ten základní směr, no, ten posun asi souvisí s oslabováním a koncem americké hegemonie. To je prostě něco, co je objektivní proces, který je celkem jedno, jestli se někomu líbí nebo nelíbí. Prostě to probíhá, proběhne. A já myslím, že pro nás je to ale obrovská výzva. Jo, my na jednu stranu, ti z nás, kteří se dívají kriticky na to, co Američané dělají ve světě, tak mohou sice tleskat a říkat tak za ty všechny zločiny, které napáchali za těch posledních, já nevím, 100 let, tak teďkon teda konečně odcházejí, ale myslím si, že bychom se neměli nechat unést takhle těmi emocemi a říct si teda dobře. Ale co přichází? A hlavně bychom se měli snažit, aby to nebylo ještě horší. Protože samozřejmě ono to přechodové období, to období nestability, to v sobě skrývá obrovská rizika. A já si myslím, že tohle teda, že musíme právě proto přistupovat k těm mezinárodně politickým otázkám odpovědně a prostě hledat nové spojence, toho upadajícího hegemona možná příliš zase nedráždit, protože že ono, i když ta kobyla chcípá, tak může prostě kopnout a tím kopnutím dokáže zabít. Že jo? Takže to myslím si, že je potřeba mít na paměti. A vytvářet prostě, no snažit se prostě ochránit tenhle národ a tenhle stát před tou nestabilitou, kterou budeme procházet, která bude souviset s rozkladem těch struktur, na něž jsme tak sázeli a které vlastně v posledních letech tak žalostně selhávají, ať už je to Evropská unie nebo NATO. Je zřejmé, že tyhle struktury se dostanou do krize. Už dnes fungují úplně jinak, než fungovaly, než jsme čekali, že budou fungovat. Jo. My jsme úplně, když jsme vstupovali do NATO, tak jsme úplně nečekali, že ten jeden z takových těch nejviditelnějších výsledků rozšiřování NATO bude válka s Ruskem. Že jo. Jo, i když samozřejmě řada lidí předtím varovala. Také jsme nečekali, že když jsme vstupovali do Evropské unie, že někdo jako paní Jourová bude dělat inventuru maďarský, polský a možná i naší demokracie. Způsobem, který vůbec s demokracií nemá nic společného. Jo. Takže tím chci říct, jo, že ty instituce už jsou teď hodně jiný, budou se dále proměňovat. A my minimálně musíme mít obranné mechanismy. Obranné mechanismy. A pak, až přijde ta chvíle, když budou dostatečně slabé, tak můžeme sami do toho nějakým způsobem vstoupit a začít něco tvořit. To znamená, když budeme, ale zde bude naprosto klíčový prostě vystihnout ten timing. No.
Protože v politice je přece klíčový ne jak dobrá je myšlenka, ale jestli ta dobrá myšlenka je vyslovena ve správný čas a hlavně jestli je uskutečňována ve správný čas. Určitě a já si myslím, že ty si udeřil hřebík na hlavičku. Já s tím naprosto se totožňuji a víme to o sobě navzájem. Ta optika národního zájmu, to je naprosto klíčová, řekl mi, naše legitimita a legitimace a řekl bych pohled, protože jedině touto cestou si myslím, že dokážeme sjednotit poměrně široké spektrum hnutí stran, spolků, osobností a tak dále ze dvou klíčových hledisek. První je bezpečnostní. Jo? My přeci v našem národním zájmu není a nikdy nemohlo být, a taky se to děje poprvé, aby někdo tady pokřikoval o válce s jadernou mocností a prohlašoval, že jako se dá vyhrát ta válka, nebo že ji dokonce vyhrajeme. Jo? To se nedělo prostě nikdy. A my musíme hledat takové vztahy s mocnostmi, s ostatními státy, které budou férové, korektní a budou garantovat maximální dosažitelnou bezpečnost a nikoli riziko. A za druhý, tak my máme prostě ekonomické zájmy, jsme exportně orientovaná ekonomika tradičně, už po, já nevím, 150 let nebo kolik, a my potřebujeme takové zdroje a takové trhy, které nám umožní, jak si ten koloběh realizovat vlastnímu prospěchu a nikoli jako poskok někoho jiného, který se neustále zohledňuje cizí zájmy ke své vlastní škodě. No a takové zdroje a trhy z velké části neleží západním směrem. To tak prostě je a vždycky to tak bylo. A já si myslím, že když budeme nasvěcovat tyto dva klíčové zorné úhly a budeme to dělat způsobem, který bude srozumitelný a přijatelný pro co nejširší nejenom názorové, ale i zájmové spektrum, že se budeme velice zdařile připravovat na onu křižovatku, která prostě nemůže nepřijít. Vidíš to zhruba tak? No určitě, samozřejmě tam řekl bych, že jeden ze základních problémů posledních 10 let, situace v posledních 10 letech je nejsilnější, je to odřezávání se izolace od toho východu. Jo, no, to je prostě problém. A já tady vidím vlastně tu analogii s tím obrovským selháním právě po roce 48 a to byla ta izolace od západu. Prostě my, tato společnost, se nemůže izolovat ani od západu, ani od východu. Prostě my potřebujeme Česko jako země, která je ve středu Evropy, potřebuje mít velmi intenzivní vztah oběma směry. A bohužel, jak ten předchozí režim, tak tenhle režim se dostane v určité chvíli vždycky do fáze, kdy tohle prostě nechápe, a stává se to něčím, co je nepřekročitelné, no a tím vlastně podepisuje svůj ortel smrti. Jo? Tím na tomhle to skončí. Takže vraťme se, kdyby jsme se dokázali mentálně pak vrátit do těch 90. let, kdy se prostě řeklo dobře, politika všech azimutů, a ne, že by se to někdy podařilo tak úplně uskutečňovat, ale aspoň ty plány byly a byla vůle, byla aspoň politická vůle to uskutečňovat. Takže to je něco, co já si myslím, že je velmi důležité. Jo. Ano, samozřejmě východní orientace je důležitá, ale zrovna tak je důležitá ta západní. A právě protože jsme střední Evropa, tak prostě s těmi ostatními středoevropany, kteří to musí cítit stejně a musí vědět, že je to pro ně stejně důležité, tak společně vytvářet společenství, které bude takhle fungovat, který se nebude chtít izolovat ani od západu, ani od východu a které mezi sebou si vytvoří možná ještě nějaké ještě kvalitnější, privilegovanější vztahy, než mají s těmi ostatními, s tím západem a východem. To znamená slušné vztahy se západem a východem a naprosto výjimečné, privilegované vztahy uvnitř střední Evropy. To by byla moje cesta. Bylo by to optimální, tak nás nikdo, jak si nenutil teď, abychom, nebo nutil, no, jak se to vezme, abychom se vydali onou cestou, která je zády k východu a k jihu z velké části. Možná se mnou nebudeš souhlasit, já to nemohu neříci. Studená válka vypukla z iniciativy druhé strany a my jsme byli natlačeni tou studenou válkou prostě tam, kde jsme byli. To nebyla vůle naše, nebo dokonce ani to nebyla vůle, prostě jak někdo říká, toho východního partnera, to je jedno, to není naše dnešní téma, v tom je ta situace dneska jiná. A jinak s tebou souhlasím, jestliže jsem zdůrazňoval, že před malou chvílí, že naše šance na ekonomickou prosperitu jsou výrazně vázány jižním a východním směrem, tak to neznamená, že máme vyhlašovat nějaký interdikt prostě na naše západní vazby, to je nesmysl. To nikdo v plánu pochopitelně nemá, mít ani nemůže, to je hloupost. Tak, já se dívám na hodinky, Petře, a my máme takovou zvyklost, že zhruba hodinku
prýzním, snažím se nikoli nepříjemně, našeho hosta sám, a potom bývá vydán na pospas, ty už tady byl, tak to znáš, bývá vydán na pospas našemu publiku, žhavému po poznání. Já to učiním i teďko, v tuhle chvíli ti přímě poděkuju za velmi živou a zajímavou prostě debatu. Věřím, že i získala další mnoho čtenářů knihy, kterou si ty editoval, do níž si přispěl. A teď jsem si jist, že naši diváci tě budou tázat i na jiné věci. A to už tak prostě bývá. Takže já se odmlčím jako takhle, že nebudu vidět a slyšet, budu to sledovat. A před koncem se znovu připojím a uzavřeme to. Děkuju moc zatím. Díky, těším se na to. Tak, děkuju Pepovi. Petře, prosím tě, já tady nejdřív, než se vrhneme na diváky, tak se tě zeptám, kde se dá knížka koupit, popřípadě objednat, nebo kde ji prostě naši diváci můžou získat? Děkuju. Asi nejjednodušší cesta je přes nakladatele. Vydalo to nakladatelství Dauphin, píše se Dauphin, a na jejich webových stránkách se to dá objednat. V těch kamenných tam to bude někdy složitější, jo? Ale myslím si, že přes webové stránky Dauphinu je to asi nejjednodušší. Děkuju. Tak toť k tomuto. A přátelé, samozřejmě, kdybyste s tím měli nějaký problém, tak normálně napište na mail petrbudeš.tv@seznam.cz a já to nějak propojím s váma, jo? Abyste si tu knížku mohli pořídit, kdybyste to nemohli najít z nějakého důvodu. Já se teďka vrhnu tady na chaty, a sice tady nejdřív teda Zbyněk Živec, díky za členství, Petr Voleský, taky děkuju moc, bože, dej nám sílu na to, co nás ještě čeká, píše. A tady Bohumír Gruber má, díky za členství, má otázku, je vůbec možné restartovat lidská práva? No, já jsem právě, řekl bych, že v tom se autoři té knihy mohou trochu různit. Někteří z nás soudí, že ano, a někteří, že ne. Já jsem spíše ten skeptik, a proto jsem to i v té odpovědi s Josefem říkal, zkusme si vzpomenout na ty koncepty, na nich skutečně Evropa stojí, jako je demokracie, jako je nezávislé soudnictví, jako je svobodná debata, jako je řada dalších. A tu chiméru lidských práv spíše opustme, protože ona nás vede špatným směrem. Ona nás vede špatným směrem. Ona je totiž trochu založena na nějaký chybě, že tyhle věci si můžeme definovat jako nepoliticky, že když je něco lidský právo, tak je to nad politikou, nad demokracií. No tak to bohužel není. My prostě máme takové uspořádání společnosti, jaké si vytvoříme. To není otázka nějakého zjevení. To je otázka prostě naší práce. A když začínáme říkat lidská práva, tak to vypadá, jako kdy to bylo nějaký něco nad náma, nad politikou. No není to tak. Takže proto já jsem skeptický a spíš právě navrhuji jinou cestu, než se to snažit nějak resuscitovat. Dobře, díky. Luboš Hekš posílá příspěvek. Díky, Lubo. Peťo, vím, že je to otázka za milion, ale tolik bohužel nemám. Takže kandiduješ v eurovolbách, kdy to bude oficiálně zveřejněno, nebo mi něco uniklo, Venceremos. Petře, kandidujete ve volbách? A teď nevím, jsme si tykali nebo vykali. Máme, jsme si tykáme, Petře, takže v eurovolbách nekandiduju a Svatopluk vůbec není spolek, který by kdykoliv někam kandidoval, to není politická strana, ale na druhou stranu prostě taky neskrývám svoje preference. No, já prostě myslím si, moje preference dneska má prostě hnutí Stačilo, vlastně je to vlastně koalice, širší koalice, kterou vede Kateřina Konečná, jsou tam zajímaví lidé jako Ondřej Dostál, Jana Turoňová, řada dalších. To myslím, že je dobrá, že prostě pro levicově smýšlející občany, myslím vlastně jediné, a reálná alternativa, protože ten zbytek, co se tady vydává za levici, to vůbec levici nemá nic společného, to jsou prostě takový nějaký divní rozbředlí liberálové. To je prostě to, co dneska představuje sociální demokracie, piráti, nemluvím pak o nějakých těch pěti straničkách, takže pro mě to stačilo, samozřejmě ne každý řada prostě poctivých vlastenců neuvažuje levicově, myslím si, že mají třeba SPD nebo někoho dalšího, ale takhle se a sám samozřejmě nekandiduju, ne. Ale to neznamená, že bych se říkal, jako, že bych říkal, že to je nepodstatné. Je to důležitá otázka. Ten Evropský parlament v posledních letech dělá tak šílené věci, že je dobře, aby se tam objevili lidé,
kteří to budou trochu korigovat. Děkuju. Jinak, Luboši, samozřejmě pro tebe informace. Ano, svoji kandidaturu jsem zveřejnil včera. Právě v týmu stačilo, takže se je tam, jak říkal Petr, řada velice zajímavých osobností a pak jsou tam ty další, takže tam mě najdeš. A toť k tomu. To se uvidíme ve čtvrtek. Teďka tady, když to utekla otázka někam, protože, tak, smutný klaun, dotaz, co říká host na novoroční projev Pepi 107, teda myšleno generála Pavla, hezky zavelal k přijetí eura, ne? Souhlasí host s přijetím eura včera, ono vůbec celkově to tady rezonuje, těch otázek na euro bylo několik. Tak jak ty se díváš teda k euru jako takovýmu? Já myslím, že bychom skutečně do toho neměli jít. Neměli bychom do toho jít, protože Evropská unie skutečně dnes má těch pravomocí až. A když se díváme, jak s nima nakládá, tak je zřejmé, že prostě ona bude mít takovou tu tendenci ignorovat zájmy států, jako jsme my. No a když přijde na měnovou politiku, tak to může být velmi vážné. Je potřeba si tam zachovat nějaké ty záchranné brzdy. Jo. Záchranná brzda v tomhle případě by byla třeba devalvace. To je třeba něco, co chybělo Řekům a proto ten průběh té krize tam byl tak závažný. Nemyslím si tedy, že bychom se měli této možnosti vzdávat. A samozřejmě ten novoroční projev prezidenta byl prostě takový ten projev toho žáčka, který se snaží říct prostě všechno, co od něj pan učitel očekává. No, tak samozřejmě 2% HDP na obranu, jak prostě chtějí Američané, nejlépe, když skoro všechno z těch 2% se utíží za americké zbraně, protože to pak ty zisky amerických zbrojařů protrhávají všechny hranice. A pak samozřejmě tu máme zase Brusel, Evropskou unii, a tam máme to euro a i to je potřeba splnit. No a když náhodou budete říkat, že to nemá moc smysl, že prostě bychom měli dávat jinam ty peníze než na obranu, protože neslouží českým zájmům, často za ně kupujeme věci, které ani nepotřebujeme. A když budete říkat, že to euro také neslouží prostě českým ekonomickým potřebám, tak patrně v tom slovníku pana prezidenta budete označeni za populisty a extrémisty. Jo? Předtím je tam také varoval. Takže ano, ten projev byl směs jednak takových určitých banalit, sebechvály, pochválil sám sebe, pochválil vládu a takového toho běžného ostouzení. Děkuju. Ono, spousta lidí právě naráží na to, že vlastně nic nového řečeno nebylo. A že to je prostě asi nejslabší projev, který byl jako těch prezidentů. Já s tím nebudu polemizovat, ale to euro podle mě je velice jako nebezpečná věc. Už jenom z toho důvodu, že jsou tam nějaký závazky v eurovalu třeba, ale takže zase budeme ručit za další dluhy. Zlikvidujeme si vlastně funkci Národní banky, to si sám řekl. A taky je otázka samozřejmě, v jakém kurzu to euro bude nastavený, jo? Což vlastně poznáme hned prostě na začátku, jo. Všude, kde vlastně přijali euro, první, co bylo zdražení. Jako bychom toho už neměli dost. Takže euro se vyhnout. Ale tady se ptá právě Soňa, jestli by teda k otázce eura nemělo nejdřív být referendum? Já bych tuhle otázku vůbec neřešil prostě. Podívej, my máme docela dobré řešení, že my jsme to sice podepsali v té přístupové smlouvě, ale taky se vlastně tam ten vstup do euro je podmíněn splněním celé řady kritérií, podání přihlášky. A my, když budeme postupovat jako dosud,
tak to můžeme nechat stranou. A myslím si, že tahle garnitura už by to stejně nestihla. Jo, na to, prostě ono to není věc, že se jednou takhle rozhodneš a druhý den to máš. Takže já předpokládám, že by to nestihli. A co se týče referenda, no tak já jsem obecně proto, aby jsme si přijali obecný zákon o referendu, který by se potom, v němž by se občané mohli vyslovovat k podstatným otázkám. Ale zase, jak dělat referendum, když ta mediální krajina je tak koncentrovaná, jak je, když vlastně ta hlavní média jsou pod majetkovou nebo či ideologickou kontrolou pouze té jedné strany. To já považuji za velmi problematické, protože potom samozřejmě to referendum, před tím referendem se vytvoří taková atmosféra, že ti občané budou podléhat a budou volit způsobem, jehož pak o několik měsíců později už budou litovat. Takže referendum ano, považuji za důležitý nástroj, ale ruku v ruce s tím musí jít prostě určitá taky demokratizace médií. No, média to je vůbec kapitola sama pro sebe, tak vidíme, že to tady opravdu zrovna ta veřejnoprávní televize nedává moc prostoru, to je takzvané druhé straně. A i když přece podle nějakých pravidel ta televize by měla zajišťovat tu pluralitu názorů, ale zatím to nedělá a nevidím tam, že by někdo to chtěl jako řešit z těch lidí, kteří mají tu moc. Nikdo to řešit nechce a ani to dělat nebude. Já myslím, že tady se to za ta léta celkem jako nastavil ten model fungování, který vlastně vyhovuje té oligarchii, vyhovuje i těm, kteří ovládají Českou televizi. Tady ta koexistence prostě bude trvat tak dlouho, dokud bude řešit. To je celkem jednoduchý. Georgis Fasulis píše a posílá příspěvek, děkuju moc. Dobrý večer, zdravím oma pány i pana Skálu. Můj dotaz na pana Druláka byl, kdyby vám budoucí vítěz voleb nabídl křeslo ministra zahraničí, bral byste ho? Osobně mi přijdete jako ten nejkandidát. Máte můj obdiv, držte se. No, to je taková otázka, to by záleželo, kdo by byl prezident, kdo by byl vítěz voleb a co by po mně chtěli. Že jo? Takže já myslím, že v té situaci, která, když mluvíme teda o těch nejbližších volbách, to budou volby, které od nich nás dělí, tuším, už vlastně 2 roky, ne? Tak nemyslím si, že je situace, kdybych mohl být ministr zahraničí. Ta situace by se musela ještě mnohem výrazněji posunout. Takže myslím si, že bych neměl zas tak moc co nabídnout v té situaci, která je dnes. No tak třeba na Slovensku například Smer SD, že jo, tak ušel velikou cestu za to jedno volební období vlastně, tak ta změna tam vlastně byla relativně velká v neprospěch teda těch progresivistů. A takže za 2 roky se může stát ledacos. No, já bych vyčkal, co Smer předvede v té zahraniční politice. Jo. Já tam zase nějaký velký změny nevidím. Já vidím velký změny v tom, že poměrně odvážně se pustili do reformy těch spolitizovaných justičních orgánů ve věci vnitra. Udělají občas důležitý krok ve vnitřní politice, ale zrovna v zahraniční politice, že by dělali něco odvážného, no tak to jsem si zatím nevšiml, takže uvidíme. A tak určitě samozřejmě, tak víme, že se to nedá jakoby změnit všechno přes noc, jo. To bude to i co se týče třeba napravování toho těch budoucích věcí, prostě to je velká práce, ale jsem moc rád, že si to neodmít úplně a že případný vítěz z řad vlastenců si tě může napsat do diáře jako jednoho z kandidátů na tento post, tak jsi jeden z mála rozumných lidí, který dělal velvyslance, který rozumí té práci, že jo, nejenom akademicky, ale i to, že prostě jsi to vyzkoušel na vlastní kůži, roky si strávil takhle ve službách našeho ministerstva zahraničí, takže víš, o čem to je ta práce, že jo. A když
teď to nebere jako to, ale si, když vidím třeba pana Lipavského, tak je to jako nebe a dudy. Jo. A prosím tě, to je otázka tady, že jo. Rusko pozvalo Českou republiku do Rady bezpečnosti, kde byla příležitost vysvětlit, obhájit naše stanovisko, po případě teda prostě promluvit nějak k té věci, co se stalo na východě. Tak jak by si ty jako ministr zahraničí reagoval hypoteticky? No tak to je přesně ta situace, že bych nechtěl být ministr zahraničí v takovéhle situaci. Země, která prostě vyzbrojuje Ukrajinu a tím živí pokračování té války. Jo. To je jeden z těch velkých problémů současné situace. No, podívej, já myslím, že i naši američtí spojenci, když dodávají ty systémy, svoje pokročilé zbraňové systémy na Ukrajinu, tak vždycky to dělají s tou výhradou, že ty systémy nebudou použity při útoku na ruské teritorium. No, ano, budou použity při obraně, při sestřelování ruských raket, při dobývání ukrajinských území, znovu dobývání ukrajinských území, na to ty zbraně mají, ale údajně tedy vždycky platilo, tak to Američané vysvětlili, že jedna z podmínek je, že prostě to nebude použito na útočné akce na ruském teritoriu. No tak pokud skutečně v tom útoku na Bělgorod byly použity české zbraně, tak by se tím Česko mělo zabývat. Jestli tedy, já sám nevím, jestli Ukrajincům dává podobné podmínky, nebo jestli nám vlastně jedno, naš Ukrajinci ty zbraně použijí, ale je to situace, která prostě není dobrá. Je situace, není dobré, protože i ti naši militaristé, kteří si tedy myslí, že pomáhají Ukrajině vyhrát válku, kterou Ukrajina podle mého názoru vyhrát nemůže, tak by měli trochu zpomalit nebo zpozornět ve chvíli, kdy prostě tyto zbraně byly použity při něčem, co skutečně se jeví jako cílený útok na civilisty. Jo, to znamená, samozřejmě, že ve válce hynou civilisté a že prostě to, že Ukrajinci provádí odvetné útoky na ruské území, se asi dá očekávat. Konec konců Rusko bombarduje ukrajinské území. Ale cílem toho útoku patrně byly explicitně civilisté, zatím se to tak jeví, a to, že tam byly použity přitom české zbraně, to prostě s tím by Česká republika neměla být spokojena, neměla by nad tím mávnout rukou. Samozřejmě v té linii, kterou má, může říci, že podporuje Ukrajinu, že ji podporuje i vojensky, ale přece jenom bych tam čekal nějaké ale, jo, v tom smyslu, že jako nechceme, aby naše zbraně byly použity pro tyto účely a nejenom prostě takové, řekněme, až takové frackovské výroky, kterých se... Tak myslíte si, že pozitivní změna v České republice se stane tehdy, až se ta změna stane alespoň dvakrát v Německu? No tak je to, když se podíváme tak na ten rok třeba na to 20. století, tak jsme skutečně Češi nebyli úplně tou avantgardou a spíš se tak nějak čekalo, vyčkávalo, ale myslím si, že to tak být nemusí. Byly zase jiná historická období, kdy jsme dokázali trochu napřed, konec konců, ať už mluvíme o husitství, ať už mluvíme o národním obrození, i vznik naší republiky v roce 1918, to taky nebylo jenom, že bychom tady čekali, až co se stane v Německu a pak podle nasliněného prstu začali něco tady dělat. Takže ano, v těch posledních 10 letech to spíš tak bylo, ale neřekl bych, že to je náš osud. A neměl by to být hlavně náš osud, protože řekl bych, že to Německo je teď tak zabetonováno, že tam od nich bych nějakou velkou pozitivní změnu nečekal v žádném ohledu. Jo. A neříkám, že nečekám, samozřejmě, že nečekám vůbec nic od těch stran, které se dnes tam zaštiťují demokracií a přitom vůbec demokratické nejsou, tak to zná ty strany současné vládní koalice. A musím se přiznat, že bych byl opatrný vůči AFD, jo. Je to strana, která dneska zaznamená obrovský nárůst
nárůst, který před pár lety si těžko někdo dokázal představit. A jakkoliv samozřejmě ta strana je demokratická, roste demokraticky, tak v ní mohou být některé tendence, které z českého hlediska mohou být znepokojivé. Jo? Já nevím, do jaké míry ta strana je skutečně prosta různých prostě úvah velkoněmeckého šovinismu a věcí, které prostě nás ve střední Evropě jsou pro nás těžko přijatelné. Takže na Německo se neupínejme a doufejme jenom, že z něho nevzejdou další hrozby. Jo. Myslím si, že ta hrozba, která dneska souvisí se zelenou tranzicí, je dostatečně velká. Je to skutečně svým způsobem existenciální hrozba pro naše ekonomické přežití, tak doufejme, že ty Němci pak ještě k tomu nepřidají ještě nějaký další hrozby z druhé strany. Zkusme skutečně nečekat na Němce a dělat to trochu po svém tady. Děkuju, na to navazuje, nebo teda už to psal dřív, ale teď se mi to tady hodí do krámu. Václav Kapsář, který upozorňuje, že Fico požádal Čechy, aby svolali V4. A Fiala nic, no comment, V4 má cirka 65 milionů obyvatel. Jak ty se stavíš vlastně k V4 a její úloze třeba? V4 je důležitá, ale nemyslím si, že to je ten hlavní formát do budoucna. Ten hlavní formát do budoucna musí být širší. To znamená V4+, Rakousko, Srbsko, dál na Balkán. To je, myslím, formát, který v němž je potřeba pracovat, ale to vůbec neznamená, že bychom měli V4 ignorovat nebo ji dokonce rozkládat, tak jako to dělá Fialova vláda. Já myslím, že je docela trapný, že se musí nechat vyzývat od sousedů, aby tu V4 nesabotovali. To už je prostě vrchol, kdy musí Robert Fico připomínat v České republice, jaké má povinnosti. To myslím si, že je samozřejmě špatně. Ale do budoucna myslím si, že jsem přesvědčen, že potřebujeme něco víc než je V4. Potřebujeme silnější seskupení, trochu větší a až si o něco integrovanější. Na druhou stranu, když se V4 sejde, tak já nevím, co tam ti naši budou říkat. No. Tak je to takový, samozřejmě, oni by měli dostat svým povinnostem. Patrně máme předsednictví V4, asi to tak bude, odtud patrně přichází ta výzva Roberta Fica, tak bychom se neměli bychom se snažit z toho našeho sousedství utéct. Jo? Mně připadá, se snaží utéct z našeho sousedství a já nevím, s kým by chtěli sousedit, jestli by chtěli sousedit někde z Massachusetts nebo z Kalifornii nebo se Švédskem, jako mně přijde, jako kdyby prostě tady ta Fialová partička už úplně zešílela, myslela si, že si ty sousedy budeme nějak jako na mapě vystřihávat a lepit si k našim hranicím, jak se nám to líbí. No, oni už možná tam mají nakoupený nemovitosti, třeba tak jako pan Zelenský a jeho rodina různě po světě, takže už jenom čekají, až naskočí na letadla a pojedou dopryč, až budou mít takzvaně hotovo. Láďa Olšanský tady píše, pane Druláku, pan Nutella Fiala řekl, že jsme Ukrajinu vyzbrojovali již před konfliktem. Máte informace, jestli ještě za Babiše, anebo dokonce už předtím? Já když jsem byl ve strukturách, tak tam žádný zbraně nechodily. Když jsem byl na ministerstvu zahraničí, ve vedení ministerstva zahraničí, nevím, jak se situace vyvinula potom. Jo. Nevím vlastně, jak to bylo v roce 2018, 19, 20. Nevím. Vím, že samozřejmě, že Američané tam byli velmi aktivní, ale jaká byla česká zahraniční politika v tom, co jsme tam dodávali nebo nedodávali, vlastně nemám informace o tom. Vím, že prostě v tom roce 2014-15 jsme měli takovou politiku, že tam zbraně dávat nebudeme. Děkuju. A vůbec, jak myslíš, že bychom měli teďka jako Česká republika působit, řekněme, je takovej, když jsme ještě pořád na tom východním konfliktu, je vidět, že Američani už tu válku financovat nechtějí, že jakoby to má jako horký brambor, se kterým si úplně nevědí rady a snaží se to svalit tady jako na nás.
že jo, my jsme podepsali nějaký, a teďka nevím, bukurešťský pakt a já nevím co, a že budeme ručit za dluhy Ukrajiny a kde si, co si. Jaká by měla být role teďka českého, řekněme, ministerstva zahraničí nebo české vlády právě v téhle roli, v téhle době, kdy teda se to jako snaží přehodit tady na nás, potažmo na Evropskou unii? No tak jako my jsme v situaci rozbitých střepů, rozlitýho mlíka. Myslím si, že jediná cesta, která jako je cesta, řekněme, toho nejmenšího násilí, je prostě apelovat na ukončení války. Vysvětlovat Ukrajincům, že prostě přijdou o část svého teritoria, že prostě nebudou mít Krym, nebudou mít Donbas a že dříve nebo později se s tím Ruskem musí dohodnout a že my nejsme připraveni prostě financovat pokračování toho šílenství. To myslím, že je jako rozumná pozice. A samozřejmě ve srovnání s naší předchozí pozicí by to bylo obrat o 180 stupňů, ale když se dělá dobrá věc, tak se prostě někdy musí dělat radikální obraty. Jo, v tom bych byl třeba radikálnější než Fico na Slovensku, protože Smer sice řekl, že už nebude dodávat žádné zbraně, ale pak upřesnil, že nebude dodávat žádné zbraně ze svých vojenských zásob. Všem to z toho prostého důvodu, že už žádné vojenské zásoby nemá. A že jinak ty zbraně slovenští zbrojaři tam můžou prodávat dál. Takže já bych právě očekával trochu ještě jako důslednější pozici tady v těch věcech. No, je to ta realpolitik, protože tak on je vlastně, že jo, v tomhle tom víceméně jeden z prvních, který takhle otáčí kormidlem po tom, co převzali tu vládu. Martin Malma posílá příspěvek, děkuju moc, Martine, píše, díky za rozhovor s panem Drulákem a dejte like. Ano, přátelé, samozřejmě nebojte se dávat ty lajky, je tady 793, tak já věřím, že 1000 bychom mohli dát určitě, než tento pořad skončí, opravuji 794. A jdeme na další otázku, kterou tady píše Adam Hock. Dobrý večer, pánové. Jak se pan Drulák dívá na situaci ve Finsku, které v poslední době bohužel je velmi aktivní v protiruských pozicích? Nechybí Finsku politik typu Kekkonena, čtu to správně? Kekkonen. Mm-hmm. No, chybí. Podívejte, Finsko bylo po druhé světové válce v geopoliticky nesmírně obtížné situaci. Řekl bych možná ještě obtížnější než Československo. A dokázalo se z toho dostat mnohem lépe než my. Finsko si víceméně dokázalo zachovat svoji vnitřní suverenitu. V těch otázkách vnitropolitických si skutečně dělali, co chtěli, do toho jim nikdo nezasahoval. A bylo zřejmé, že v zahraniční a bezpečnostní politice respektují zájmy Sovětského svazu. Jo, takováhle byla jejich politika. A ta politika se jim vyplácela, vedla k prosperitě. Pak samozřejmě Finové se dostali do těžké situace v 90. letech, kdy prostě padá Sovětský svaz, v Rusku je naprostý chaos, tak HDP Finska tehdy strmě padá. Ale pak se z toho zase Finsko dostává a udržuje vlastně permanentně dobré vztahy s tím velkým ruským sousedem. No a pak v těch posledních letech vlastně v důsledku krize na Ukrajině ve Finsku získávají navrch ti, kteří od začátku tuhle politiku kritizovali, kteří vlastně vždycky hájili takový ten atlantický protiruský kurz. No a ti v předloňském roce se prosadili a Finsko přivedli do NATO v domnění, že to pomůže finské bezpečnosti, nebo přinejmenším v domnění, že to vyhovuje americkým zájmům. Americkým zájmům to asi vyhovuje, finské bezpečnosti to patrně příliš nepomůže, protože Rusové od této chvíle budou považovat Finsko za nepřítele, což neznamená, že by Rusové chystali nějakou invazi do Finska, ale ty rusko-finské vztahy to prostě ovlivní nepříznivě. A může se to právě promítat do té ekonomické oblasti a do dalších oblastí. Takže ano, chybí tam politik formátu Kekkonena. Když se podíváte na ty politiky čele Finska, včetně té sotva zletilé premiérky, tak se není čemu divit, že Finsko zvolilo tu cestu.
No, ten kinder management nám dává. Míša Valinová, děkuju, Míšo, ti za tvůj příspěvek. Každopádně jsme si opět utržili mezinárodní ostudu, no, diplomacie po Česku. Toť narážky na ty věci ohledně OSN a tak dál, no, na tu naši, na toho našeho, na ty naše gény, které tam teďka vládnou. Petra Světlíková se ptá, jaký máte názor na to, že do roku 2030 nebudeme vlastnit svá auta? Vůbec to je celkově, že jo, taková ta, vlastně to je ten Green Deal, nebo ta, to, co třeba prosazuje teďka Světové ekonomické fórum, že jo, Klaus Schwab to napsal pregnantně, nebudete nic vlastnit a budete šťastní. Některý vlastně říkají, že to je už teď vlastně některé ty věci jsou vlastně útokem na to, na tu střední třídu, na ten majetek nás lidí vlastně tím, že se zvyšujou daně, jako že uhlíková daň se zavádí různě a další poplatky a všechno, že daně z nemovitosti, že poletí nahoru až na 20násobek, že to vlastně má vlastně všechno jakoby ty z těch lidí dole vysát ještě ten poslední majetek a dát ho tomu 1% nejbohatších pod různými rouškami, nálepkami, já nevím, ušlechtilými úmysly. Jak tohle vidíš? Koncentrace majetku je prostě špatně. Za všech okolností koncentrace majetku není dobře. Protože koncentrace majetku, která, a zejména v těch číslech, které známe dnes a v těch číslech, k nímž to směřuje, to znamená, že ta vrchní procento a možná ani ne procento, ale spíš promile, že ta promile těch nejbohatších bude vlastně bude mít kontrolu nad celým tím zbytkem, je naprosto v rozporu s demokracií. Takovýhle systém nikdy nebude demokratický. Pokud vytvoříme takhle silnou oligarchii, tak je demokracie vyloučena. Ne, že demokracie je obtížná, komplikovaná, je vyloučena. My už dnes tu demokracii máme často jenom tak jako na povrchu, a v té realitě tu máme poměrně silnou majetkovou oligarchii, která rozdává karty. V okamžiku, kdy bude pokračovat tenhle trend, tak samozřejmě ta demokracie skončí úplně. A nenechme se prostě vést jako takovou tou představou, že je dobré být bez toho majetku. Ono by to bylo dobré, ono by jako nebylo úplně špatný jako mít jako vizi, že nikdo nebude vlastnit nic, pokud mluvíme o modelu jakési indiánské společnosti, kde skutečně ti indiáni neměli nějaká vlastnická práva, že by jeden z nich vlastnil. Prostě skutečně nikdo nevlastnil nic a nějak to společně spravovali. Jo? To znamená něco, čemu marxisté tuším říkali prvobytně pospolná společnost. Lze si to představit jako nějaký model. A kdyby toto byl ten model, tak by to podle mě nebyla tak vážná hrozba. Nemyslím si, že tenhle model je úplně reálný, ale určitě je to podnětný způsob uvažování o společnosti. Ale to, že tady mluvíme o tom, že 99% společnosti nebude vlastnit nic a 1% bude vlastnit všechno, to je úplně strašný. To je totalita jak Brno. A mě vlastně překvapuje, že vůbec se někdo odváží o něčem takovém otevřeně mluvit. Jo, protože není silnější útok na demokracii než toto. A ti lidé, kteří toto říkají, by měli tedy nést následky. Oni by před nimi, by se ta demokracie měla chránit, pokud tedy ji před někým chceme chránit. Ne před jejich názory, ať ty názory klidně říkají, ale měla by se chránit před tím, že tito lidé jsou dostatečně mocní na to, aby tenhle názor začali prosazovat. Aby skutečně způsobením nějaké daňové politiky, zelené politiky vedli tu společnost k tomu, že střední třída úplně zmizí a ta oligarchie skutečně ve svých rukách skoncentruje úplně všechno. To je nejhorší útok na demokracii, který v dnešním systému existuje. Ten nepřichází od nějakých fašistů, nepřichází od nějakých komunistů, přichází od těchto lidí, od té finanční oligarchie, protože většinou je to finanční oligarchie. Nejsou to lidé, kteří by měli průmyslové podniky, kteří by prostě něco vyráběli, ne. Jsou to lidé, kteří prostě přesouvají během několika vteřin desítky, stovky miliard dolarů z jednoho konce planety na druhý a kteří prostě chtějí ovládnout úplně všechno. Toto jsou nepřátelé lidstva. No, oni mají ten pocit, že
s tím veškerým majetkem umějí líp zacházet než ty lidi dole, tak asi to třeba dělají, jakoby si myslí, že tím vlastně spasí ten svět. Pak je tam ještě to B, že spousta lidí bude nepotřebných pro ně, takže ty potom nějakým způsobem pořeší. Dějou se věci. Každopádně je to taková obdoba, řekněme, nějaký novodobý šlechty, že jo? Když se na to podívám, podle toho, jak se třeba podle inside zdrojů, než se schvaloval to zastropování cen energií, tak že teda pan ministr průmyslu a jeho další lidi prostě byli na koberečku u našich oligarchů a ty jim nadiktovali, jak to má vypadat. To je neuvěřitelný, že prostě se to děje a že ve finále to prostě platíme my všichni a pár lidí z toho má stovky miliard korun. Jako nemusíme chodit do zahraničí, prostě u nás to evidentně funguje taky. No. No tak my jsme si tu vytvořili naši vlastní oligarchy, to je určitě pravda, jsou tu. Jsou tu, ale samozřejmě s těmi mezinárodními oligarchy, oni jsou druhá, třetí, čtvrtá liga. Což neznamená, že tady na tom českém dvorečku se nedokáží leco prosadit, ale oni se tu pak střetávají s těmi mnohem silnějšími mezinárodními hráči. Jo? To tak nějak jako to tady tak probíhá. Ale ano, je to oligarchie, je ta realita té dnešní takzvané liberální demokracie a pokud tedy nám na té demokracii skutečně záleží, tak musíme vědět, kam namířit ty síly a kdo je tím nepřítelem. Děkuju. Iveta Marušková upozorňuje, přátelé, v Německu má být 8.1. generální stávka. Víš o tom něco? Nebo... Nevím. Nevím, že by tam měla být generální stávka. Generální stávka je hodně silný slovo. Měli bychom si to skutečně vždycky jako opravdu uvážit, jestli skutečně je to tak daleko, že ty odbory jsou schopni zorganizovat akci, která zastaví na nějakou dobu veškerou ekonomickou aktivitu v zemi. Nemyslím si, že by Německo... No možná tam bude nějaká série stávek, asi tam bude série stávek patrně, ale nejsem o tom informován, nevím o tom. Tak, v Německu jsou silnější odbory než tady. Lubor Dvořák. Dobrý den, je možné označit konání naší vlády za vlastizradu a když ano, budou souzeni? Tak, je to... Zase, já bych řekl, že to je jednání v rozporu s národním zájmem. Souzení nejspíše nebudou. Tady se hodně rozmáhá v alternativních kruzích představa, že by ti lidé měli být nějak souzeni. Mně přijde, že to je scestná věc. Jako to, souzení znamená, že lidé počítají, že bude nějaký soudce, který teda to za ně vyřeší. Ne, tohle nebude řešit soudce, tohle musí řešit občané. Ti občané musí tyhle lidi dostat z těch funkcí. Zatím ti občané naši udělali to, že do těch funkcí poslali. Takže musíme si to řešit sami, nespoléhejme na žádné soudce, nespoléhejme na žádné zákony. Tohle je politické rozhodnutí. To není otázka soudního jednání. Tady je potřeba, aby prostě tady vznikla vlna politického odporu. Ta vlna politického odporu je dostala z funkcí a dostala je takovým způsobem, aby už se tam nemohli vrátit. To myslím, že je důležitý. A nespoléhat se na to, že prostě bude nějaký soudce, který je bude soudit. Mně to přijde dokonce až takový alibismus. Jo, jako my to dělat nemusíme, neměli bychom, ať to udělá nějaký soudce. Ne, ať si každý uvědomí, že nese svoji odpovědnost. Jo, je to prostě na nás, na nikom jiném. Dobře, děkuju. Teďka jenom já se teda hloupě zeptám úplně, jak konkrétně, ty jsi říkal teďka jako dělat aktivity, které odtamtať dostanou, tak který máš na mysli, který jako byly nějaký stávky, s nima to nějak nehlo, píšou se petice, já nevím, nebo prostě je to gro teďka v tom, že letošní rok je volební, super volební, máme troje volby. Je to v tomhle nebo kombinace? Jako nejsilnější nástroj, který zatím máme, jsou ty volby. Jo. To znamená, za 6 měsíců, necelých 6 měsíců, budou volby do Evropského parlamentu. A tak jako v okamžiku, kdy ty strany, ty pěti koalice prostě
jo, vemte si tu situaci, strany té pětikoalice tam třeba nedostanou nic, nebo dostanou dva mandáty, tři mandáty dohromady. To bude taková facka, která je samozřejmě má otřese. Pak budou zase nějaký krajský volby. Takže stále jsme v demokracii, kde ten hlavní mechanismus mocenské změny je volební. A dokud prostě tuhle možnost máme, je potřeba ji naprosto využít, soustředit se na ní. Samozřejmě protestní akce typu demonstrací a stávek jsou také důležité. Jsou dobré. Je dobré, když jich bude, když jich bude víc. Bojkoty taky, prostě leco se dá bojkotovat. Ano, to jsou všechno důležité protestní akce, ale ta hlavní vlastně je nakonec ta volební v tom systému, který máme. To znamená, na tu je potřeba se soustředit a tam se vlastně ukáže, jak to je. Jo? Protože pokud jsme v situaci, že významná část nebo dokonce většina té společnosti nakonec tuhle vládu podpoří, jo? Tak to znamená, že oni vlastně to dokáží obhájit. A to, myslím, by byla špatná zpráva. Kdyby oni dokázali obhájit všechny ty chyby, všechny ty neschopnosti a všechny ty zločiny, které páchají. Proto jsou ty volby důležité. No to máš naprosto pravdu. Velice dobře si to řekl. A samozřejmě, abych připomenul ty senátní volby, už jsem to tady říkal, ale Adamová Pekarová, když dostala v televizi otázku, jakým způsobem si hodlají zajistit pokračování vlády po volbách nebo to volební vítězství, tak ona řekla natvrdo, že no, teď přece bude korespondenční volba. Jo? Tady v tomto momentu to teda ve mně se jako srdce zachvělo a říkám, OK, vypadá to podle slov Pekarový Adamový nebo obou, že ty volby chtějí ukrást nějakým způsobem. A myslím si, že bude strašně důležitá role Senátu v době, když budou chtít měnit ústavní zákon o volbách, kde budou legalizovat nebo budou chtít doplnit tenhle typ voleb, že pokud tam dostaneme kandidáty vlastenecký, který prostě budou proti tomuhle tomu bojovat, tak se jim to nemusí podařit. Že jo? Jako tam si myslím, že to je třeba jedna z věcí, která je velice důležitá ještě před těma parlamentníma volbama, protože všichni lidi si jako, spousta lidí si tady myslí, že parlamentní volby jsou to gro, ale v současné době my potřebujeme obsadit ty pozice pokud možno všude. Právě proto, aby nedošlo k těm, protože ta druhá strana se na ty parlamentní volby připravuje taky a po svém, že? No je pravda, že samozřejmě tu hrozbu, kterou jsi zmínil, a to je ten pokus zavést korespondenční volbu, který přijde, tak to já považuji za obrovskou hrozbu pro naši demokracii. Protože ten takovým způsobem rozšíří možnost falšování voleb. Že už nebudeme moci v budoucnosti s jistotou říct, že ty volby byly férové. No. A to je, myslím, že to je něco, co by si měli i ti autoři toho zákona rozmyslet, protože i když oni náhodou vyhrajou férovým způsobem, tak to jejich vítězství bude velmi snadno zpochybnitelné. A takže to je skutečně je to obrovská hrozba. A ano, Senát může nakonec sehrát tu roli té pojistky, pokud ovšem bude v jiném obsazení než je dnes. Pokud prostě lidé jako Jana Zvěrtek-Hamplová tam nebudou osamělí a pokud tam bude mnohem větší skupina takhle uvažujících senátorů. Děkuju. Tady Miss MS Vendulín se ptá, otázka na pana Druláka. Pan Vrábel na streamu tvrdil, že chcete kandidovat na hlavu státu. Je na tom zrnko pravdy? Děkuji za stream a odpověď s přáním hezkého večera. Mě vždycky překvapuje, kam všude bych měl kandidovat. Že bych měl kandidovat do Evropského parlamentu, že bych měl být ministrem zahraničí, že bych měl být prezidentem. To znamená, to jsou věci, které vlastně kolují neustále. Neustále se to dozvídám a zatím takové plány nemám. Já ten spolek Svatopluk má svoje vlastní směřování, které není takhle primárně politické. Je to směřování politické v tom, že prostě připravuje nás na ty velké změny, vysvětluje, co je potřeba, aby ty změny proběhly dobře, aby proběhly bez násilí, aby jsme byli připraveni demokratickým způsobem pomáhat našemu národu.
A je to něco jiného, než prostě někam kandidovat. Mně přijde, že řada lidí, kteří sotva přičichli k politice, si tu politiku hned spojují s tím, že se derou k nějaké funkci. Takhle já o politice neuvažuji. Dobře, tady třeba ta nabídka toho ministra zahraničí bylo myšlena jako ocenění tvých kvalit, jo? Ne, tak já to tak beru, ale už mě to někdy mě to až unavuje, jo? Když, zejména když někdo jako pan Vrábel, který já vlastně neznám, kterýho jsem nepotkal, začíná jako nějak uvažovat o tom, co já chci dělat, co ten člověk o mě ví, já o něm nevím skoro nic a to, co o něm vím, mě spíš odrazuje. A teďko mám nějak komentovat nějaký jeho úvahy o tom, co já chci, jako odkud to bere. OK, dobrý, jdeme dál, nechme to být. ale toho ministra zahraničí teoreticky teda, jo, kdyby tady koalice stačilo, vyhrála parlamentní volby, tak můžete Kateřina koalice, oslovit čistě teoreticky. Když bude úplně jiná koalice, úplně jiný prezident, tak se o tom bavíme. Dobře. Prezidentem doufáme, že příště se osobnosti vymění. Ten tam taky nebude na furt vlastně, teď, no. No jasně. To uvidíme teda, co vám vymyslet. Nic není na furt, v politice není na furt nic, že jo. Tak... Počkej, já tady jdu hledat. Jo, jak se díváš teďka na otázku, právě otázku imigrace, nejenom do České republiky, ale vůbec do Evropské unie, a jak myslíš, že ovlivní konflikt v Gaze třeba imigrační vlnu nebo vůbec Evropu, Evropskou unii? Tak imigrace je obrovský neřešený problém Evropy. Ty státy, které mají tu tradici migrační, situaci nezvládají. Bezpečnostní situace ve Francii je nezáviděníhodná, v Belgii také. Německo se dostává mílovými skoky kroky dohání. Takže migrace je něco, před čím se Evropa musí naučit bránit, a to mnohem efektivněji než dosud. Nicméně politická elita evropská na to není připravená. Část té elity nad tím mává rukou, že se s tím nedá nic dělat, a část to naopak podporuje. Je to, domnívám se, že pokud Evropa v nejbližší vlastně době, doufejme, že hned s novým Evropským parlamentem, novou Evropskou komisí nepřijme nějaké razantnější řešení, tak některé země už budou nenávratně ztraceny. U té Gazy je to, myslím si, že samozřejmě může ta brutalita té izraelské odpovědi, ty desítky tisíc mrtvých, to je něco, co samozřejmě může tu migraci nějakým způsobem posílit, ale ten hlavní impuls je odinut. Ten hlavní impuls je skutečně ze zoufalé Afriky. Tam jsou prostě 100 miliony lidí, kteří jsou připraveni jít do Evropy, pokud je to jen trochu možné. To počet těch Palestinců z tohle hlediska je zanedbatelný. To je kapka v moři. Hlavní problém je jinde. No dobře, ale co s tím? Co teda říkáš, že ten problém je teda v Africe? Jako má být blokáda, řekněme, moří, nebo prostě tak, jako se dřív potápěly lodě Greenpeace, tak že by se potápěly teďka lodě s těma uprchlíkama, nebo jak to řešit? Protože dřív jsme tam měli třeba Kadáfího, ať si o něm myslí kdokoliv, cokoliv, tak on byl ten, nebo respektive Libie třeba byla tou zemí, která zadržovala tu neřízenou migraci, a bohužel teda... Dneska už Libie je úplně v troskách proti tomu, co byla dřív. A tak jak s tím naložit, s tímhle problémem? Tam si je to není zas tak těžký, to znamená, tak jako to bylo dřív, to znamená dohodnout se jednak s těmi vládami, které jsou v té severní Africe, z jejich pobřeží vyrážejí ty lodě, likvidovat pašeráky, tam já myslím, že by jsme měli k ním přistupovat stejně jako k pirátům. Oni jsou horší než piráti, protože to jsou novodobí otrokáři. A ty migranty, kteří budou zachyceni, prostě vracet okamžitě. Vůbec nepřipustit, aby se dostali na evropské území. To zná, loď je zadržená, je zpátky odtažena do Libie, do Tuniska, a my máme takovou dohodu s tou vládou,
že to umožní. To znamená, Evropa je možná dost bohatá na to, aby mohla ty místní vlády přesvědčit, aby na něco takového přistoupili. Takže ano, takže vracet migranty, likvidovat pašeráky a mít dohodu s vládami v severní Africe. Tohle je cesta. Děkuju. Můžete nám něco povědět o vašem konceptu vytvoření kolektivní velmoci, například Visegrádu jako náhrada EU? Ano, tak je to právě, my jsme o tom mluvili v tom předchozím, jasně v tom dialogu, že to naše přirozené místo je střední Evropa, pokud chceme nejenom přežívat, ale občas také prosazovat ty svoje základní zájmy, tak to musíme dělat ve spolupráci s ostatními. Ten model, který by se nabízel, je asi model jakési středoevropské konfederace. Nikoli federace, ale konfederace. Že v některých otázkách bychom si prostě vytvořili mechanismy společného rozhodování. Zejména třeba v těch otázkách bezpečnostních a zahraničně politických, které by se opíraly prostě o jednomyslnost těch států. A v případě, že by prostě jednomyslnost nebyla, tak by ta kolektivní velmoc prostě nebyla schopná nic přijmout. V otázkách bezpečnosti, v některých ekonomických otázkách bychom měli si vytvořit prostě takovéhle společenství. Je to kolektivní velmoc, je trochu nadsázka, možná jsem i tohle slovo někdy použil, ale znamená to, že ty středoevropské státy prostě se pravidelně scházejí, koordinují a když je situace vážná, tak jsou schopni společně vystoupit. Ono to může znít jako příliš idealisticky nebo utopisticky, ale jde o to, že jakákoliv alternativa je horší. No, protože jakákoliv alternativa znamená vazalství s někým. No, že prostě přijmeme roli chráněnce. Že budeme mít nějakého ochránce, protektora a ten nás bude chránit. Což je na první pohled pohodlnější, levnější, ale na druhou stranu to znamená ztrátu svrchovanosti a ztrátu demokracie. A podřízení se, vlastně vymazání našich zájmů ve prospěch zájmu toho protektora. Takže pokud tohle ty středoevropské státy pochopí, tak jsou možná schopny vytvořit takovou strukturu, kolektivní strukturu, která bude schopná fungovat. Děkuju. Jak, taková otázka, jaký teda by nejdřív se měly řešit společný postupy, teda máme tady pořád ještě teda V4. Na základě čeho bychom jí mohli dát opět ten punc, nějaký to sjednocení tý? Tak za současné politické konstelace na základě ničeho. Neočekávejme, že prostě v příštích dvou letech něčemu takovému dojde. To vůbec nemá smysl. Prostě v okamžiku, kdy máme v Praze prostě Fialu s Lipavským a Černochovou, tak nic nebude. Jo, to zná tyhle dva roky, nebo pokud nebudou teda předčasné parlamentní volby, tak to prostě budeme muset protrpět. Ale to, co myslím, může mít ten disciplinující efekt, že nakonec to přesvědčí ty středoevropské státy, bude ta krize všude kolem. To, že vlastně vidíme, jak Francie nedokáže zvládnout migrační politiku. To, jak v Německo se bude dostávat do čím dál větší vnitropolitické krize v důsledku prostě nárůstu AFD, v důsledku prostě nezvládnuté zelené tranzice, energetické politiky a konec konců i té migrace. My budeme vidět tu krizi všude kolem. Ji budeme vidět na západě a pro většinu středoevropanů nebude atraktivní ani ten ruský model. Jo. Takže pak si můžou říct, máme nakonec jenom sami sebe. To bude ten základ, to nebude nějaký metafyzický základ nebo nějaký nahlédnutí vyšší pravdy. To bude postaveno na tom, že prostě na západ od nás problémy, na východ od nás, řekněme, diktatura a my nechceme ani jedno, ani druhý. Chceme si vytvořit něco svýho. To je základ, na kterém by se stavilo. Rozumím. Každopádně bude to ještě velký kus práce.
než k něčemu takovému dojdeme, a hlavně teda musí se odbrzdit tato překážka v podobě toho, co nám dneska vládne. Jenom se zeptám ještě jednu takovou drobnost. Jak vidíš, nebo jak komentovat tady vztah naší paní ministryně k tomu, že máme vystoupit z OSN? Jako to je prostě... A vůbec jako reakce potom? Tak to už je na takový úrovni zase jako... Ale je fakt, je to ministryně obrany, tak člověk to asi by to měl komentovat. I když je to výrok někoho, kdo... Já nevím vlastně, jak o tom mluvit úplně slušně. Jo. O někom, kdo říká takovýhle věci v postavení člena vlády. Navíc ministra obrany, tedy ministra rezortu, který má nějaký zahraničně politický přesah. Je to naprostý nesmysl. Jo. Je to naprostý nesmysl. Něco, co ani v té chvíli, kdy to říkala, patrně nemohla myslet vážně. Pokud to myslela vážně, tak by prostě měla být spíš v nějakém sanatoriu a ne na ministerstvu obrany. To já nevím. No. Možná je to výsledek nějaké přepravcovanosti, nějakých emocí, ale z hlediska politického je to něco tak nesmyslného, no, jako, že to nestojí za žádný komentář. To prostě není něco, co... Je to prostě nesmysl, tečka. Nesmysl, nic víc k tomu asi... Nemá smysl asi vysvětlovat, proč máme OSN, k čemu je, že přes všechny ty její problémy, selhání, slabosti, tak jako v téhle chvíli, když to takhle řekne, tak jako, tak musí říct B, dobře, no tak když nebude OSN, tak jaká bude teda ta organizace, kde ty státy, všechny státy světa budou mít možnost čas od času se sejít, něco domluvit, něco, jo, to, podle mě to byl jako v podstatě výkřik, který bych čekal u nějaký, jo, prostě asi nějaký dospívající teenagerky, která nějak neví přesně, co s životem a sama se sebou. Tam mi to přišlo takový přirozený u někoho jako ona. No, už k tomu ani nějak nic víc dalšího nechci říct. Děkuju. Tady, vážení přátelé, vy jste dali 1031 lajků už teď. Takže díky, mise splněná zatím, a máme tady Jaroslava Janču. Díky, Jaroslave, za příspěvek. To vidíš to. Tak Bohumír Gruber má zásadní dotaz. Odpověď Petra Druláka je kamenem, na kterém budeme stavět, nebo skálou, ze které můžeme skočit. Mimořádně důležitý podnět k diskuzi. Ty mi dáváš teda. Víte, co by se nám nejvíc páčilo, kdyby volby urvalo? Stačilo. K ním do vlády klidně SPD a dobře se nám povede. Ve vládě by tak nebyl žádný kulak, a tak proč by tam s nimi... nemohl být i Petr Drulák, ty varu, no, krásně. Veršotepec tam máme. Máme to krásně ve verších, za to ti děkuju. A já musím najít teda někde, s těmi kluci tady utekli, ty varu, někam. A už, Petře, tak nějak budu muset končit kolem tý desátý, tak jestli je prostor na poslední dotaz, a potřeboval bych asi už to uzavřít. Rozumím. Tak... možná, pokud se nám objeví Pepa Skála, tak by jsme to mohli... Se objevuju. Už se jevíš. Se zjevuje. Se jeví. Se zjevuju a sundám brýle, abyste na mě lépe viděli. Tak už nebudeš dávat žádný dotaz, Peťo, z publika. Dotaz z publika v současnosti teď... Teď tady nemám, nemůžu najít, takže... Tak už ho nehledej. Budeme respektovat přání pana profesora, že se chce ještě věnovat v noci nějakým jiným významným úkolům. Petře, já ti chci poděkovat za to, jak jsi srdnatě přistoupil k tématu. Já se takhle posunu, ať mi Petr vždycky ukládá, abych byl lépe vidět.
Moc se mi líbil, tak konec konců byl si druhým mužem české diplomacie. Taky k té bizarní dámě, která zasedá v křesle ministryně obrany, si se zachoval jako gentleman a přesto velmi srozumitelně musí to ocenit. Já jsem v té situaci byl v tomto vysílání taky už několikrát. Teď jsem hledal nějaká slova, která by vyjadřila dialekticky to, co jsem měl na mysli a zároveň mě nemohl nikdo obvinit z toho, že se zda nechovám slušně k ženám. Bejt to chlap, asi bychom to řešili jinak, no tak to už tak bývá. Jinak ti chci poděkovat za všechno, co jsi tady zodpověděl a řekl. A já s tebou souhlasím velmi živěji v tom, že ty šílené plány, které tak rád tlumočí Klaus Schwab, jako nebudete nic vlastnit a tak dále, tak to je huronský útok na sami základy a pilíře všeho, o čem je demokracie. Že ve chvíli, kdybychom byli úplně prostě závislí na nich v té sdílené ekonomice sociálním kreditu, kdy kdo si by určoval nevolený, co smíme, co nesmíme a kolik smíme mít peněz a jak s náma se má naložit a podobně. A jinak já ti chci nabídnout námět, který jsem tady už říkal, ty jsi možná neslyšel ode mě. Když tak medituji o těch korespondenčních volbách, co kdybychom se vrátili k základnímu heslu amerického boje za nezávislost, kde přeci se říkalo, že jak si závisí na tom, kdo platí daně nebo neplatí daně, prostě a že od toho se odvíjí vše ostatní. A ti, co žijí někde v zahraničí a chtěli by volit jak si v českých volbách, tak oni platí daně někde jinde. Tak tomu by možná mohl porozumět i člověk velice, řekl bych, vypjatého pravicového přesvědčení. Možná to stavme i na tom. Ale já už nechci zdržovat. Ty máš jinou práci před sebou. Já jsem pochopil, že se uvidíme ve čtvrtek v Hranicích na Moravě. Budeš tam? Ne, ve čtvrtek mám jiný program, ve čtvrtek budu v Praze. Píšou tě tam, Petře, píšou tam spoustu jiných lidí, mě teda taky, já tam budu, ale chtěl jsem se potěšit, že tam budeš taky, tak dobře. Bude tam Vidlák a bude tam spousta jiných zajímavých lidí. To je určitě dobrá společnost, ale já mám konec konců něco v budově, v ulici politických vězňů budu ve čtvrtek. Neříkej to, že já tam nebudu, člověče, no to je podle mě velmi nehostinný přístup. Teď mě čeká ten atraktivní noční program, který si tak nějak naznačil, který spočívá v opravování seminárních prací. A tak pan učitel to vždycky má složitý. Dobře, nebudeme tě trápit víc. Ještě jednou upřímné díky za to, že nejen, že jsi přijal pozvání, za to, že jsi pomohl, řekl bych, popularizovat knížku, kterou vřele doporučuji opravdu každému, kdo má zájem rozšířit svůj rozhled a pochopení dnešního dění. A těším se na další spolupráci zdaleka nejen na vlnách této televize. Hezký večer, díky. Děkuji za pozvání, Pepo, a také se těším. Dobrou noc a děkuji za pozornost. Dobrou noc. Díky moc, krásnou dobrou noc. Děkuji, Peťo, děkuji, Pepo. Vám, přátelé, samozřejmě, milí moji, díky za to, že jste tady byli v takové hojnosti a že jste dali 1104 lajků, že jste nám takhle pomohli, spousta věcí na chatu, spousta otázek a přátelé, samozřejmě, tady Teodor se taky loučí, ještě šiřte toto video dál, prosím. Jo, dejte sdílejte to na sociálních sítích mailem nebo jak vás napadne, aby se informace šířily dál, protože si myslím, že to stojí za to. Jinak knížku kupte, jak jsme říkali, ještě jednou, prosím tě, to nakladatelství jenom. Nakladatelství Dauphin. Dauphin se to píše. Dauphin. Dauphin, no. Tak, já vám pro jistotu ještě potom dám link do popisku videa a Petře, dej tam prosím tě titulní stranu té knížky, aby lidé věděli, jakou knížku jde, to určitě na internetu velmi snadno seženeš. Jo, dej to do naší nabídky, prosím tě. No já to tam dám do toho, že na to rozklik, jo, že se klikne. Tak. Ať je popularizována náležitě. A dej tam i suverenitu zprava a zleva, prosím tě. Což je předchozí titul. My jsme ho komentovali tady, ale nikoli s editorem, takže dej tam oba tituly, buďte hodnej. Jú? Dobrý, tak jo, díky moc, přátelé, krásnou dobrou noc, ahoj. Dobrou noc. Ahoj. Ahoj.